červnu a červenci 1942 stáli před popravčí četou v Kounicových kolejích v Brně příbuzní a spolupracovníci parašutisty nadporučíka Oldřicha Pechala. Tato událost tvořila poslední dějství jednoho z nejhrůznějších představení, jaké německý okupační represivní aparát předvedl obyvatelům Kyjova a blízkého okolí během okupačních let. Smrtí nadporučíka Oldřicha Pechala a jeho blízkých tak skončil příběh o lidské odvaze a statečnosti na straně jedné a bohužel také o zbabělosti a zradě na straně druhé, která přinesla ztrátu mnoha lidských životů. Abychom však mohli pochopit celou hloubku a tragiku tehdejších dramatických událostí, musíme se prolistovat stránkami tohoto dramatického příběhu a vrátit se zpět do Velké Británie na počátek válečného roku 1942. Navázat a udržet spojení s vlastí a s domácím odbojem se stalo prioritou každé exilové vlády, pokud si chtěla podržet kontrolu nad vývojem na domácí půdě. A to bylo také úkolem číslo 1 československé prozatímní vlády v Londýně. Snaha posílit domácí odboj zvenčí profesionálními vojáky, vycvičenými za pomoci spojenců, se objevila zvláště po decimování odbojových struktur na přelomu let 1939 a 1940, kdy tvrdými zásahy gestapa byly prakticky zničeny domácí odbojové organizace Obrana národa, politické ústředí i petiční výbor Věrní zůstaneme. Domácímu odboji měla tedy přijít pomoc formou leteckých výsadků. Jejich přípravu a technické zabezpečení dostal za úkol druhý odbor Ministerstva národní obrany Československé exilové vlády v Londýně. Vlastní výběr a přípravu parašutistů měl na starosti zvláštní skupina D, která byla součástí prvního oddělení druhého odboru Ministerstva národní obrany. S návrhem na přecvičení našeho vojska na leteckou pěchotu přišel nadporučík pěchoty Gustav Lokvens, který svůj návrh předložil na Ministerstvo národní obrany dne 12. března 1941. Ale představitelé Ministerstva národní obrany jej museli zklamat, protože s britským ministerstvem války, War Office, začali o výcviku parašutistů jednat už v listopadu 1940. A podle dohody z 30. dubna 1941 mělo do britských výcvikových kurzů odjet prvních 14 důstojníků a 22 poddůstojníků, kteří měli vytvořit budoucí instruktorský kádr pro výcvik československých parašutistů. Ministerstvo národní obrany vydalo ale už 11. dubna 1941 velitelství 1. československé brigády ve Velké Británii rozkaz, aby vybralo 3 důstojníky a 5 poddůstojníků nebo vojínů. Důstojníci budou cvičeni jako instruktoři. Výcvik potrvá asi 1 měsíc. Poddůstojníci, případně vojíni, budou cvičeni jako parašutisté. Výcvik potrvá 7 až 10 dní. Vyberte důstojníky i mužstvo mladé, morálně i fyzicky zdatné. Fyzický stav přezkoušejte lékařsky. Podle směrnic vydaných britskou armádou jsou přijímáni k parašutistickým jednotkám osoby ve stáří od 21 do 24 let. Je zajímavé, že Československé ministerstvo národní obrany v tomto bodě nakonec značně ustoupilo a parašutistickými kurzy prošli i důstojníci podstatně starší, kteří měli i nad 40 let. Například štábní kapitán Břetislav Chrastina, kapitán Stanislav Adam nebo nadporučík Štěpán Dupel. Do prvního turnusu, který začínal 4. května 1941, odjeli 3 důstojníci a 5 poddůstojníků a vojínů. Do druhého turnusu, začínajícího 26. května 1941, nastoupilo 6 důstojníků a 6 poddůstojníků a vojínů. Třetí a poslední turnus, který měl zabezpečit výcvik instruktorské skupiny, začal 16. června 1941 a zúčastnilo se jej 5 důstojníků a 7 vojínů a poddůstojníků. V létě 1941 zahájilo Ministerstvo národní obrany s britskou stranou rozhovory o budoucích výsadkových operacích nad okupovaným Československem. Major generálního štábu Emil Strangmiller, který zastupoval druhý odbor Ministerstva národní obrany, dohodl s majorem Kearym, zástupcem War Office, že během zimy 1941 až 1942 vycvičí československá strana 100 mužů za předpokladu,
že bude únosná ztráta 40% vycvičeného mužstva v bojových operacích. Obě strany se dohodly, že Britové uskuteční na území bývalého Československa 58 letů a během každého měl být vysazen materiál a minimálně jeden muž. Úkolem vysazených vojáků mělo být, aby se zařadili do rámce existující organizace jako instruktoři, kteří by učili zacházení s materiálem dopraveným z Anglie. Další jejich úlohou je příležitostné použití tohoto speciálního materiálu samostatně. A konečně, v každém případě je nutno poslat s každou zásobou materiálu schozenou z letadla jednoho muže, aby tak bylo zajištěno, že materiál nepadne do rukou nepřítele. Bylo dohodnuto, že všechny akce musí z naší strany být schváleny podzemní protektorátní organizací a že bude záviset na počasí. První parašutista byl vysazen již v dubnu 1941 a další výsadkové skupiny pak byly vysazeny v průběhu října 1941 až dubna 1942. Celkem bylo v tomto období vysazeno 620 československých parašutistů. Do prostoru jihovýchodní Moravy byla určena výsadková skupina, jejíž vysazení se mělo uskutečnit pod operačním názvem Zink. Její členové měli mimo jiné rozvíjet činnost také na Kyjovsku. Velitelem tříčlenné skupiny byl určen nadporučík pěchoty Oldřich Pechal, narozen 12. května 1913 v Osvětimanech, politický okres Kyjov. Funkci radiotelegrafisty měl na starosti četař William Gerig, narozen 28. prosince 1920 ve slovenském Mederu, politický okres Nové Zámky. A trojici uzavíral rotmistr pěchoty Arnošt Mikš, narozen 27. července 1913 v Janově, politický okres Rakovník. Všichni parašutisté, aby mohli splnit náročný úkol, museli absolvovat řadu speciálních kurzů v britských výcvikových školách Special Training School, které byly připraveny druhým odborem za technické a organizační spolupráce britského výboru pro speciální operace, Special Operations Executive, a britské tajné služby Secret Intelligence Service. Všichni tři parašutisté absolvovali třítýdenní kurz útočného boje a sabotáže na Special Training School, číslo 26 ve Skotsku na farmě Camosdarch, mezi srpnem 1941 až posledním lednem 1942. A parašutistický kurz na Special Training School číslo 150 Ringway u Manchesteru, od května 1941 do konce září téhož roku. Vedle těchto kurzů pak prošli jednotliví členové výsadku ještě některými speciálními kurzy podle toho, jakou funkci měli ve výsadku plnit. Nadporučík Oldřich Pechal absolvoval šifrovací kurz na Porchester Gate od 5. do 20. února 1942, na který pak navázal zpravodajský výcvik, který trval až do provedení operace. Rotmistr Arnošt Mikš prošel sabotážním kurzem na Special Training School číslo 17 v Hatfieldu a výcvikem na československé stanici Special Training School číslo 2 v Belezisu Dorkingu, což zahrnovalo jízdu na motorových vozidlech, hospodářské a policejní nařízení v protektorátu. Četař William Gerig prošel spojovacím výcvikem na Special Training School číslo 52 v Thames Parku od ledna 1942 do 20. února téhož roku. Všichni tři parašutisté byli 21. února 1942 soustředěni na Six Sussex Lodge, kde byli poučeni o hospodářských a politických poměrech na území bývalého Československa. Na Six Sussex Lodge byl skupině Zink upřesněn úkol a pod vedením instruktorů zvláštní skupiny D, druhého odboru Ministerstva národní obrany, zde zůstali až do svého odletu do vlasti. Nadporučík Oldřich Pechal své výcvikové úkoly plnil velmi zodpovědně, což mimo jiné také dokládalo velmi pozitivní hodnocení vypracované jeho britským instruktorem Majorem Kearym, které bylo později zaslané veliteli zvláštní skupiny D druhého odboru Ministerstva národní obrany, štábnímu kapitánovi generálního štábu Jaroslavu Šustrovi. Celá skupina Zink byla pozvána plukovníkem generálního štábu Františkem Moravcem, tehdy přednostou druhého odboru Ministerstva národní obrany, na Porchester Gate do bytu číslo 12, kam se měli všichni dostavit 24. února 1942 na 8 hodin a 30 minut. V ten den byli na Porchester Gate očekáváni vedle již zmíněného plukovníka generálního štábu Františka Moravce ještě majorem generálního štábu Emilem Strangmillerem a štábním kapitánem generálního štábu Jaroslavem Šustrem.
se členy výsadku jednal přímo plukovník generálního štábu František Moravec a všem třem parašutistům sdělil toto. Obecně musím říct, že naše domácí organizace, která tam pracovala v roce 1939, 40 a 41, utrpěla v posledním roce příchodem Heydrichovým velmi vážné ztráty, zejména na vedoucích a řídících osobách. Prakticky to, co děláme dosud, jest, že tyto vedoucí a řídící osoby nahrazujeme odsud. Kdo z národa zůstává a pracuje stejně, ale je třeba je vést. Tím říkám principiálně váš úkol. Tento jest, abyste buď sami nebo ve spolupráci s našimi doma vybudovali na Moravě středisko, které by navázalo styk s celou tou konspirací a pracovalo dál. Podle tohoto rozhovoru s plukovníkem Františkem Moravcem měl nadporučík Pechal zahájit zpravodajskou činnost v prostoru vysazení, to znamená v oblasti působnosti politických okresů Hodonín, Uherské Hradiště a později měl zpravodajsky obsáhnout celou Moravu. Depeše, které měl nadporučík Pechal zasílat na vojenskou rádiovou ústřednu, měly obsahovat zprávy z oblasti hospodářské, vojenské a současně se měly také týkat vnitropolitického vývoje v protektorátu. Vedle úkolu zpravodajského organizačního měli českoslovenští parašutisté vystupovat také v úloze politických emisarů. A jak zdůraznil plukovník František Moravec nadporučíku Pechalovi, měli všichni tři plnit úlohu reprezentantů československé exilové vlády v Londýně. Na Six Sussex Lodge byla skupina Zink už den předtím, 23. února 1942, vybavena operačními doklady a všichni členové výsadku podepsali prohlášení, kterým se zavázali ke splnění svého úkolu. Současně také převzala skupina Zink nezbytnou výstroj a výzbroj. Nadporučík Rudolf Hrubec z výcvikové sekce zvláštní skupiny D vydal členům výsadku Zink civilní oděv, který patřičně upravil četař Vladimír Maděra, stýlové sekce zvláštní skupiny D. Dále toaletní potřeby, 100 cigaret, zapalovač a váček s tabákem. Výzbroj každého parašutisty se stávala z jedné pistole Colt se dvěma zásobníky po 16 nábojích, z 50 rezervních nábojů, jedné dýky a jednoho obušku. Dále do výbavy každého parašutisty patřily různé tablety. L, B či K, proti hladu a žízni. Jedna parašutistická kombinéza, kukla, boty a nezbytný padák. Po rozhovoru s plukovníkem Františkem Moravcem 24. února 1942 převzal nadporučík Pechal z pokladny druhého odboru Ministerstva národní obrany 200 000 říšských marek, které měly být předány domácí odbojové organizaci, a 50 000 45 říšských marek ke krytí vlastní činnosti výsadku. Společně s parašutisty měly být vysazeny dva balíky označené arabskými číslicemi 1 a 2, ve kterých byly uloženy spojovací soupravy Mark 1 a Mark 3, krystaly a telegrafní klíče. Pechalova skupina měla navázat spojení s vojenskou rádiovou ústřednou pátou noc po vysazení, nejpozději však do 17. dubna 1942, a to podle šifrového klíče a spojovacího plánu LIPA v době stanovené spojovacím plánem. Parašutisté ze skupiny Zink dostali celkem 4 záchytné adresy. Při vyhledávání jednotlivých adresátů museli parašutisté zachovat přesně jejich pořadí, jaké mi obdrželi. Nejdůležitější byla první adresa. Ostatní měly být použity pouze v případě, že první adresát nebude nalezen. První adresa zněla na Josefa Pechala, hajného ve Vřesovicích, číslo popisné 191, který byl otcem velitele paraskupiny. Volba blízkého příbuzného velitele výsadku jako záchytné adresy pro celý výsadek byla velmi riskantní, jak pro parašutisty, tak i pro jejich příbuzné, což později vývoj událostí jen potvrdil a u výsadků připravovaných pro další období se o této praxe upustilo. Po ukončení výcviku a nabalení operačního materiálu byla výsadková skupina Zink předsunuta na vyčkávací stanici Special Training School číslo 61 v Bedfordu, kde měla zůstat až do odletu. První pokus o vysazení se uskutečnil v noci z 25. na 26. března 1942. Ale letoun se musel po 6 hodinách letu pro nepříznivé počasí vrátit. Druhý den 27. března 1942 v 18 hodin a 30 minut odjeli výsadkové skupiny Zink, Audistance a Bywoke na letiště Thamesford, hrabství Cambridge. Na letišti československé parašutisty už očekávala sedmičlenná polská posádka 138. britské perutě zvláštního určení pod velením navigátora poručíka Moriuše Wodzického,
která měla na svém britském čtyřmotorovém Halifaxu L9618NFW vysadit československé parašutisty v jejich vlasti. Před odletem dostali všichni parašutisté poslední instrukce od štábního kapitána Jaroslava Šustra a v 19 hodin 45 minut nastoupili skupiny Zing a Audi Stance do letounu spolu s dispečerem nadporučíkem Hrubcem. Do letounu s polskou posádkou byly naloženy také dva balíky Zing a dva balíky Steel a Rebecca, ve kterých byl uložen operační materiál obou výsadkových skupin. Letoun odstartoval v 19 hodin 50 minut a jeho kurz byl Mannheim, Linec, Vídeň, Brno, Řesovice, místo se skoku Zinku. Brno, Tábor, Písek, prostor se skoku Audi Stance. Mannheim, Calais a zpět na mateřské letiště. Let probíhal celkem klidně, až na protiletadlovou palbu nad Metami, Lincem a Vídní. Podle záznamu nadporučíka Hrubce se letoun dostal do prostoru v Řesovic v 1 hodinu ráno a skupina Zing v pořadí nadporučík Pechal, četař Gerik a rotmistr Mikš byla vysazena 28. března 1942 v 1 hodinu 15 minut i s oběma balíky asi 300 metrů jižně podél lesa od východu na západ 4 kilometry západně od Řesovic. Letoun pokračoval dál přes Českomoravskou vrchovinu do prostoru Staré sedlo Písek Tábor, kde měla být podle nadporučíka Hrubce vysazena paraskupina Audi Stance. Nadporučík Hrubec si do svého letového záznamu napsal, že nálada všech členů skupiny, zvláště pak četaře Williama Gerika, který nejvíce trpěl vzdušnou nemocí, byla výborná a seskok všech parašutistů obou skupin proběhl v pořádku. Letoun pak přistál na mateřském letišti v 7 hodin a 40 minut ráno. Nadporučík Hrubec se mýlil, když si do svého letového záznamu napsal, že skupina Zing byla vysazena v prostoru v Řesovic a bohužel tuto chybu měli brzy na vlastní kůži poznat také jednotliví členové výsadku. Vlastní seskok všech parašutistů, přestože vanul silný vítr, dopadl velmi dobře a všichni se za krátkou dobu sešli. Na místě seskoku zakopali padáky a ostatní nepotřebnou parašutistickou výstroj. Zbylý materiál, který nemohli hned odnést, ukryli ve stohu slámy. Pak se všichni parašutisté domlouvali na dalším postupu. Nadporučíku Pechalovi se však stále nějak nezdálo, že byli vysazeni blízko jeho rodiště. A proto považoval za nejdůležitější zjistit, kde se vlastně nacházejí. Z obsahu dvou zásobníků se nadporučík Pechal vzal aktovku s penězi a četař Gerik malou příruční vysílačku Mark 5 a vydali se přes pole směrem na sever. K ránu narazili na první domy a podle orientačních tabulí u silnice brzy zjistili, kde vlastně přistáli. Bohužel ke svému zděšení nyní už věděli, že polští letci je nevysadili u Vřesovic, ale na území Slovenské republiky, nedaleko obce Kbely. Naštěstí tuto oblast znal velmi dobře Slovák William Gerik, který v nedaleké Skalici měl příbuzné. Za jeho vedení všichni prošli vesnicí, ukryli se v lese a po setmění vyrazili do Holiče, kam dorazili ještě 28. března 1942, těsně před půlnocí. Všichni však byli velmi unaveni. Rozhodli se přenocovat ve Vinicích za městem a o dalším postupu pak rozhodnout na druhý den. Ráno 29. března 1942 se společně domluvili, že zatímco nadporučík Pechal s rotmistrem Mikšem zůstanou ukryti nadále ve Vinicích, četař Gerik odejde do blízké Skalice a pokusí se zde vyhledat pomoc u svých příbuzných. Velitel Zinku předpokládal, že by u příbuzných četaře Gerika zůstali až do té doby, než by přenesli ukrytý materiál do Skalice ke Gerikově rodině a pak i s materiálem by přešli na moravskou stranu. Kolem poledne se četař Gerik vrátil zpět k nadporučíku Pechalovi a rotmistru Mikšovi. Ale oba parašutisty musel zklamat, neboť rodina Sasínkových již přes 2 roky bydlela v Bratislavě. Jediné, co se ve Skalici četař Gerik dověděl, bylo místo, kudy mohou nejlépe přejít přes moravsko-slovenské hranice. Nadporučík Pechal v této značně komplikované situaci nakonec rozhodl, že všechen materiál nechají prozatím ukrytý na Slovensku a po setmění se pokusí přejít přes hranice. Velitel výsadku rozhodl, že se rozdělí do 2 skupin, aby mohli snáze přejít přes hranice. Nadporučík Pechal měl přejít přes hranice sám a rotmistr Mikš s četařem Gerikem měli zůstat spolu. Ještě než se rozloučili, Pechal uložil Gerikovi a Mikšovi, že se setkají buď na záchytné adrese v Buchlovicích a pokud ho nenaleznou tam, mají ho vyhledat ve Vřesovicích u jeho rodičů. Večer 29. března 1942 se všichni parašutisté rozloučili, popřáli si vzájemně hodně štěstí a rozešli se.
Ještě téhož večera se Gerikovi a Mikšovi podařilo v blízkosti Rohatce přejít přes moravsko-slovenské hranice. Přenocovali v blízkém lesíku a ráno 30. března 1942 odjeli vlakem ze železniční stanice v Rohatci směrem na Staré Město u Uherského Hradiště a odtud dál pokračovali do Buchlovic. Poměrně přesné osudy výsadku po vysazení zachytil ve svém zpravodajském hlášení obranný důstojník velitelstva 1. divizní oblasti nadporučík Mošnovský, který svým nadřízeným na obraném oddělení Ministerstva národní obrany v Bratislavě odeslal 11. dubna 1942 následující hlášení. Dňa 28. marca 1942 priletel spolu s Oldřichom Pechalom a Mikšom na územie Slovenska, kde boli pri obci Kbeli zhodení. Padáky zakopali na mieste zo skoku a dve debny s vysielacími a príjmacími stanicami zakopali pri blízkej cunínskej šope. Potom odišli do obce Kbeli, aby sa mohli orientovať, pretože nemali byť pôvodne zhodení na slovenské územie, ale na územie protektorátu. V ranných hodinách odišli do Lieštého lesa východne od obce Kbeli, kde prespali. O 19. hodine išli cez Holič na Skalicu, kde v Skalických horách cez deň prespali. Dňa 29. marca 1942 prekročili štátne hranice do protektorátu. Nadporučík Pechal brzy stratil orientaci a nevěděl, kde se přesně nalézá hranice. V domnění, že je už hodně hluboko na území protektorátu, zastavil se u potoka Radějovka, nedaleko obce Petrov. Právě v okamžiku, když se pod kořeny vrby snažil ukrýt těžkou aktovku s penězi, aby je vyzvedl až později, byl překvapen hlídkou dvou německých pomocných celníků z komisariátu pohraniční policie ve Strážnici. Na jejich výzvu jim předložil falešnou legitimaci. Když věděl, jak legitimace zmizela v kapse jednoho z celníků, kteří ho navíc vyzvali, aby je následoval, rozhodl se jednat. Počkal, až se oba otočili, odložil plášť s aktovkou a v nestřeženém okamžiku vytáhl pistoli a zahájil střelbu, při níž oba celníky zasáhl. Nedaleko však byla další hlídka, která rychle přispěchala napadeným kolegům na pomoc a zahájila pronásledování nadporučíka Pechala, ke kterému se dostala na 50 až 60 metrů. V zápětí se rozpoutala přestřelka, při níž nadporučík Pechal vystřílel celý zásobník a podařilo se mu odpoutat od pronásledovatelů. Vyčerpaný velitel výsadku se nakonec ukryl v malém lesíku nedaleko Petrova, odkud se pozdě odpoledne 30. března 1942 vydal na další cestu do Vřesovic. Na místo přestřelky se hned ráno 30. března 1942 dostavili úředníci venkovní úřadovny gestapa a hraničního komisariátu ve Zlíně, která se zabývala všemi mimořádnými událostmi na protektorátní hranici se Slovenskem. Dále příslušníci německé kriminální policie ze Zlína, venkovní úřadovny gestapa v Uherském Hradišti a velitel okresního četnického velitelství v Uherském Hradišti kapitán Gajdošík spolu s četníky ze strážnické četnické stanice. O místě přestřelky později vypověděl štábní strážmistr Jindřich Tomeček z četnické stanice ve Strážnici. Při mém příchodu k tomuto místu ráno dne 30. března 1942 uviděl jsem ve vzdálenosti 25 kroků od vrby tváří k zemi ležícího německého celníka. Ten byl již mrtev. Puška ležela vedle něho nenabita. Náboje mu nalezl jeho představený v kapse pláště. Střelen byl zezadu do pravé strany ve výši ledvin. Od tohoto místa vedla pak stopa k místu, kde byla nalezena kaluš krve a prázdná dutinka z pistolového náboje anglického původu. Na místě byl zraněn druhý celník, který však sám ještě z tohoto místa se odplížil po polní cestě až k železniční trati, kde mu pak na volání o pomoc přišla hlídka z Petrova. Poraněný celník byl Němci i hned převezen do nemocnice v Uherském Hradišti, kde ještě téhož dne zemřel. Gestapo ve Zlíně převzalo věci nalezené na místě přestřelky celníkem Janem Štucingerem. Jednalo se o spací pytel, v němž byly uloženy dvě tabulky anglické čokolády, holící potřeby, rukavice a dýka. Zlínské gestapo nařídilo další podrobnou prohlídku místa přestřelky. Během níž bylo nalezeno větší množství nábojnic anglického původu a v břehu potoka pak protektorátní četníci objevili aktovku z nepromokavého plátna, ve které se nacházel velký finanční obnos v říšských markách. Gestapu se do rukou dostala ještě jedna věc, která měla pro další pátrání rozhodující význam.
V nemocnici v Uherském Hradišti nalezl ošetřující personál v kapse postřeleného celníka Pechalovu falešnou protektorátní legitimaci, kterou kurýr převezl z Uherského Hradiště na místo přestřelky u Petrova a předali kriminálnímu komisaři Vintrovi z venkovní úřadovny gestapa ve Zlíně. Všechny předměty nalezené na místě přestřelky, včetně Pechalovy falešné protektorátní legitimace, převzala zlínská úřadovna gestapa, která dál vedla pátrání. Ještě téhož dne odjeli úředníci ze zlínského gestapa do Kbel, kde byla nalezena parašutistická výstroj. Anglické náboje nalezené u Petrova vedly členy zlínského gestapa k úvaze, že by tyto náboje mohly souviset s nalezenými padáky u Kbel. Dopoledne 29. března 1942 objevil rolník Saturin Schmid z Kbel během orání na Novom poli u Chrasty na katastru obce Kbely parašutistické potřeby. Dvě zelené kombinézy, lopatku, dvě gumové přilby a pět padáků. Celý nález Schmid ohlásil na četnickou stanici ve Kbelích, která ji také převzala. Postupně se v dalších dnech sjeli do Kbel příslušníci německého polního četnictva z Malacek. Četníci z okresního četnického velitelství ve Skalici s jejím velitelem nadporučíkem Hatalou. Členové ústředné štátné bezpečnosti z Bratislavy a později přijeli také příslušníci z línské služebny gestapa, kteří si všechny nalezené předměty ofotografovali. Mezi předměty, které si sebou přivezli ze Zlína, byla také legitimace nalezená u postřeleného celníka. Když si legitimaci prohlíželi přítomní slovenští četníci, poznal vrchní strážmistr Ján Višňovec z četnické stanice ve Kbelích na fotografii svého bývalého velitele u 1. horského pluku v Dolnom Kubíně, ale bohužel si už nemohl vzpomenout, zda jméno uvedené v legitimaci patří opravdu jeho bývalému veliteli. Avšak i tímto dílčím úspěchem postoupilo gestapo dál ve svém pátrání. Když se mu ani ne po třech dnech podařilo blíže identifikovat velitele výsadku Zink. V době, kdy gestapo intenzivně pátralo po muži z falešné legitimace, nadporučík Pechal se snažil co nejrychleji vzdálit ze svého úkrytu u Petrova. Večer kolem půlnoci 30. března 1942 se dostal do Uherského Hradiště, kde se mu podařilo přenocovat. Na druhý den ráno se pokusil vyhledat v Uherském Hradišti pomoc u Antonína Hejla, kde ovšem neuspěl a bez dalšího zastavení dál pokračoval směrem do Vřesovic, kam se dostal po celodenním vyčerpávajícím pochodu v pozdních nočních hodinách. Radost ze setkání rodičů se synem neznala mezí. Nadporučík Oldřich Pechal musel svým rodičům vyprávět o celé své anabázi během cesty do zahraničního odboje, o svém parašutistickém výcviku. Oldřich Pechal si byl vědom nebezpečí, jaké představuje jeho ztracená falešná legitimace, která zůstala v kapse celníka, a proto chtěl zůstat u rodičů na nejvýš jednu noc. A ráno 1. dubna 1942 si Pechal vzal svůj starý předválečný vojenský plášť, deku, a domluvil se s otcem, na kterém místě v lese se budou setkávat, a současně mu vysvětlil, jak si má počínat v případě, kdyby ho hledala německá policie. Oldřich Pechal se setkal ještě se svým bratrem Klementem a po krátkém rozhovoru se s ním rozloučil a vrátil se zpět do svého úkrytu v lese nedaleko svého rodiště. Tam se také pravidelně stýkal se svým otcem, který mu nosil potraviny. Aby časté cesty otce nebyly nápadné, připravil pro svého syna hajný Pechal dostatečné zásoby. Večer 2. dubna 1942 chtěl nadporučík Pechal spolu se svým otcem znovu na hájenku, aby se svou rodinou povečeřil. Sotva však oba vyšli z lesa na polní cestu, spatřili, jak se k ním blíží Pechalův bratr Klement a vede dva muže, měž okamžitě nadporučík Pechal poznal rotmistra Mikše a četaře Gerika. Oldřich Pechal neskrýval obrovskou radost nad opětným shledáním s oběma členy výsadku, ale počáteční radost byla v zápětí skalena následným sdělením obou zbylých členů výsadku. Podle Gerika a Mikše už gestapo o Oldřichu Pechalovi vědělo. Na Pechala tato informace působila zdrcujícím dojmem. V této zcela nové situaci se všichni parašutisté rozhodli okamžitě se vrátit do lesa, kam za nimi měl docházet Pechalův bratr Klement. Gerik s Mikšem podrobně Pechalovi vyprávěli o svých osudech po překročení hranice. Podařilo se jim ukrýt radiostanici u Karla Hrabala v Buchlovicích v čísle popisném 530. Nadporučík Pechal viděl, že celý výsadek se vinou nešťastné přestřelky na hranicích dostal do těžké situace a začal pochybovat, zda se mu vůbec podaří splnit úkoly, s kterými přiletěl z Anglie. Po válce před důstojníky likvidační skupiny Ministerstva národní obrany v Praze četař William Gerik k této situaci uvedl.
Radili jsme se, co budeme dělat dál. Nadporučík Pechal byl celý zdrcený, poněvadž na legitimaci krycí jméno se podobalo správnému a ten týžden jsme se dověděli, že jeho totožnost je zjištěna a že četnické stanice mají jeho fotografie. Zůstali jsme celou noc v lese. On říkal, že zůstane ještě tam, že chce vědět, co se stane s rodinou, že nemá cenu jít na ostatní adresy. On, že již tam byl, radil, abychom se někam ukrali na vlastní pěst, že daný úkol není možno provést. Mikš mu dal adresu v Sudetech, kam půjdem a kam on měl za námi přijít. Četař Gerik s rotmistrem Mikšem si s nadporučíkem Pechalem povídali dlouho do noci. Povečeřeli jídlo, které jim přinesl Pechalův bratr Klement, a pak v lese přespali. Ráno 3. dubna 1942 Oldřich Pechal vysvětlil Gerikovi a Mikšovi, jak se dostanou přes Koryčany do Nemotic na železniční stanici. Před svým odchodem dal Mikš Pechalovi adresu na svého bratra, strážmistra Františka Mikše v Táboře. Pechal pak důrazně přikázal Gerikovi, aby se držel Mikše, protože v případě nutnosti bude hledat jeho. V Nemoticích rotmistr Mikš a četař Gerik nasedli do vlaku a odjeli do Brna, kde se jejich cesty už rozdělily. A to navždy. Bohužel jako prvního se gestapo zmocnilo četaře Gerika, který se 4. dubna 1942, podle jiných pramenů až 6. dubna téhož roku, přihlásil na pražském gestapu po marném a bezcílném bloudění, když byl na několika adresách získaných od svých spolubojovníků ve Velké Británii odmítnut. William Gerik se také se členy brněnského gestapa vrátil zpět na Slovensko. Na místo se skoku skupiny Zink. O této zvláštní návštěvě Ukbel se zachovala také přesná zpráva vypracovaná 11. dubna 1942 v Trenčíně slovenským obraným důstojníkem velitelstva 1. divizní oblasti nad poručíkem Mošnovským, v které tento precizní důstojník slovenské armády uvedl. Hlásím, že dňa 9. apríla 1942 priviedli orgány nemeckého gestapa z Brna Williama Gerika, maďarského štátneho príslušníka, ktorý dňa 28. marca 1942 zoskočil ako parašutista spolu s Oldřichom Pechalom a Mikšom pri obci Kbeli. William Gerik bol privedený za tým účelom, aby vyzdvihol ukryté veci, ktoré zanechali zakopané pri Cunínskej šope v katastru obce Kbeli. V tejto šope boli nájdené dve devny, v ktorých boli dve rádiové vysielacie stanice a jedna rádiová príjmacia stanica. Okrem toho bola ešte nájdená jedna kombinéza, jeden malý krompáč, jeden zabiják a zásobník do pištole. Tieto veci prevzalo nemecké gestapo z Brna a odišlo dňa 9. apríla 1942 spolu so zatknutým Williamom Gerikom do Bratislavy na USB. Nadporučíku Pechalovi bylo jasné, že se v lese nedaleko svého rodiště nemůže ukrývat příliš dlouho. Už proto, že tím vystavoval své rodiče a ostatní příbuzné velkému riziku. Pechal požádal svého otce, aby mu opatřil nový úkryt už mimo obec. A jiného Josefa Pechala hned napadlo, že by mohl o tuto službu požádat svého vzdáleného příbuzného z Koryčan, učitele Cyrila Žižlavského. Oldřich Pechal se s Cyrilem Žižlavským znal už z předválečné doby, kdy je spojovalo přátelství a příbuzenství, protože Cyril Žižlavský byl bratrancem manžela Pechalovy sestry Boženy. Učitel Žižlavský jezdil často na kole do Vřesovic za svými rodiči, a tak nebyl pro něho žádný problém se setkat s hajným Josefem Pechalem, který tak tvořil spojku mezi ním a velitelem výsadku Zink. Josef Pechal smluvil schůzku mezi Žižlavským a svým synem na čtvrtek 2. dubna 1942. Toho dne se oba sešli a nadporučík Pechal vyprávil svému dávnému příteli o svých osudech po odchodu do emigrace. Žižlavský mu slíbil, že se pokusí nějaký vhodný úkryt nalézt a domluvili se s Oldřichem Pechalem na další schůzce, která se měla uskutečnit na stejné místě v neděli 5. dubna 1942. Mezitím, kdy se nadporučík Pechal snažil zajistit si nový bezpečný úkryt, zlínské gestapo nezahálelo a usilovně pátralo po muži z fotografie z legitimace nalezené u postřeleného německého celníka. Vedoucí hraničního komisariátu, venkovní úředník gestapa ve Zlíně, kriminální komisař Hans Ziegler, po marném pátrání na brněnské adrese uvedené ve falešném průkazu přenesl pátrání na Kyjovsko. Z poznatků, které získal na Slovensku od slovenských četníků, nyní věděl, že hledaný muž je důstojníkem bývalé československé armády
a pravděpodobně byl vysazen ze zahraničí. Kriminální komisař Ziegler ráno 1. dubna 1942 vydal příkaz svým podřízeným kriminálním asistentům Heimerlemu a Schlingerovi, aby zajeli do Osvětiman na četnickou stanici a pátrali po Pešarovi. Na četnické stanici zastihli vrchního strážmistra Leo Wildše a štábního strážmistra Jana Sojku. Oba podle fotografie okamžitě poznali na podobizně svého známého nadporučíka Oldřicha Pechala, ale oba před úředníky gestapa mlčeli a nic neprozradili. Zlínští policisté pouze zjistili, že žádná rodina Pešarova v Osvětimanech nebydlí a ani nikdy nebydlela. Po tomto neúspěchu pokračovali dál v pátrání a Heimerle a Schlinger odjeli do Kyjova a rozhodli se zkusit štěstí na reálném gymnáziu, kde si od ředitele Juliana Halíka vyžádali katalogy jednotlivých maturitních ročníků z předchozích let. Heimerle sice při procházení katalogu jméno Pešar nenalezl, ale na výkazu číslo 24 z roku 1934 si všiml jména Oldřich Pechal, u kterého bylo datum a místo narození shodné s údaji uvedenými v nalezené falešné legitimaci. Oldřicha Pechala ředitel ústavu neznal, protože byl na ústavu teprve od roku 1939 a ani ostatní přivolaní profesoři nadporučíka Pechala neznali nebo nechtěli poznat. A ředitel Halík odkázal oba příslušníky gestapa na staršího profesora gymnázia Ludvíka Kaluse, který pracoval na městském úřadě. Když ho oba úředníci gestapa vyhledali, Kalus nezapíral, že Pechala skutečně zná a ukázal jim tablo maturitního ročníku 1934, na kterém byla Pechalova fotografie. Kalus navíc oběma úředníkům gestapa vysvětlil, kde Pechalově rodiče bydlí. Po tomto nemalém úspěchu odjeli Heimerle a Schlinger zpět na svou mateřskou úřadovnu do Zlína, kde celý výsledek svého šetření hlásili svému nadřízenému Cíglerovi. Ve čtvrtek 2. dubna 1942 vyslal Hans Ziegler do Vřesovic příslušníka zlínského gestapa Urbánka. Jeho úkolem bylo vydávat se za československého parašutistu z Velké Británie a zjistit od Pechalových rodičů, kde se ukrývá jejich syn. Urbánek ovšem netušil a ani jeho nadřízené to nenapadlo, že nadporučík Pechal poučil své rodiče o tom, jak mají vypadat osoby, které ho mohou vyhledat a hlavně jakým heslem se prokáží. Proto také Pechalova matka Anna Pechalová Urbánkovi popřela, že by něco bližšího věděla o svém synovi. Večer po Urbánkovi přišli parašutisté, četař Gerig a rotmistr Mikš, které Anna Pechalová podle popisu od svého syna poznala a celou předchozí situaci jim popsala. Gerig s Mikšem usoudili, že se pravděpodobně jednalo o konfidenta gestapa a celou událost pak sdělili svému veliteli, kterému bylo jasné, že jej gestapo už identifikovalo. Urbánek se po tomto neúspěchu vrátil zpět na úřadovnu gestapa do Zlína a výsledek své cesty hlásil komisaři Cíglerovi. Ten se rozhodl na základě Urbánkova hlášení provést co nejdříve zatčení celé rodiny Pechalovi a současně za asistence jednotek německé armády a jednotek ŠUPO, Schutzpolizei, ochranné policie, provést velkou pátrací akci v lesích kolem Vřesovic. Celá akce byla připravena na sobotu 4. dubna 1942. Časně ráno 4. dubna vyrazilo ze zlínské úřadovny gestapa 5 osobních aut z 20 příslušníků gestapa. Celou akci vedli Heimerle, Suparič a komisař Ziegler. Nejdříve celá výprava zajela do Osvětiman, kde na četnické stanici zůstali všichni řidiči a ostatní pak odjeli do Vřesovic, kde hned zamířili do domu číslo popisné 191 a zatkli Josefa a Anu Pechalovi, jejich syna Klementa, a pak zajeli dolů do vesnice. Do domu číslo popisné 60, kde byla zatčena jejich dcera Božena provdaná Žižlavská a její manžel, řezník Jan Žižlavský. Celá rodina Pechalova byla hned podrobena tvrdému výslechu a první informace se zlínští úředníci gestapa dověděli od Klementa Pechala. Ten přiznal, že u nich skutečně jeho bratr nadporučík Oldřich Pechal byl a v současné době by měl o něm vědět Cyril Žižlavský. Od Klementa Pechala se gestapo také dozvědělo, že nadporučík Oldřich Pechal v Otrokovicích vyhledal svého strýce, policejního strážníka Františka Hloška, který měl nadporučíku Pechalovi podávat zprávy o případných policejních opatřeních proti němu. Strážmistr Hložek na základě této výpovědi byl ještě téhož dne ve svém bytě v Otrokovicích zatčen. Po výsleších byla celá rodina Pechalova odvezena na četnickou stanici v Koryčanech a odtud pak dál do Kounicových kolejí v Brně. Celá rodina Pechalova byla hned podrobena tvrdému výslechu
A první informace se zlínští úředníci gestapa dozvěděli od Klementa Pechala. Ten přiznal, že u nich skutečně jeho bratr, nadporučík Oldřich Pechal, byl a v současné době by měl o něm vědět Cyril Žižlavský. Od Klementa Pechala se gestapo také dozvědělo, že Oldřich Pechal v Otrokovicích vyhledal svého strýce, policejního strážníka Františka Hloška, který měl nadporučíkovi podávat zprávy o případných policejních opatřeních proti němu. Strážmistr Hložek na základě této výpovědi byl ještě téhož dne ve svém bytě v Otrokovicích zatčen. Po výsleších byla celá rodina Pechalova odvezena na četnickou stanici v Koryčanech a odtud pak dál do Kounicových kolejí v Brně. Zatímco Pechalova rodina byla podrobena tvrdým výslechům, soustředili se ostatní příslušníci gestapa a pomocných jednotek na dopadení toho, o koho měli největší zájem. O nadporučíka Oldřicha Pechala. Gestapo a jednotky německé armády a Schutzpolizei začali systematicky pročesávat lesní masívy směrem od Koryčan. Aniž o tom věděli, dostali se do blízkosti nadporučíka Pechala a to na vzdálenost 20 až 50 metrů. Když Oldřich Pechal uviděl rojnice německých policistů a vojáků, ukryl se v hustém smrkovém lese na místě zvaném Nová Louka, kde nemohl být pozorován. Teprve až viděl, že rojnice vojáků jej přešly, rychle proběhl mezi hlídkami vzdálenými od sebe 200 metrů a ukryl se v pročesané části lesa. Nakonec, aby byl v naprostém bezpečí, vyšplhal na strom, na kterém přečkal také celou noc. Jako potrava mu posloužily vitaminové tablety ze zásob, s kterými byl vysazen z Velké Británie. V neděli 5. dubna 1942, podle úmluvy s nadporučíkem Pechalem, šel Cyril Žižlavský na schůzku s velitelem výsadku Zink. Žižlavský hledal Oldřicha dlouho do noci, ale jeho snaha byla marná. Napadlo je, jestli náhodou velitel výsadku nebyl dopaden při velké pátrací akci gestapa. V této komplikované situaci se rozhodl odjet do Kyjova a poradit se svým švagrem Františkem Dobijášem, co dál dělat v této nebezpečné situaci. Žižlavský pak pověřil Dobijáše, aby mu rozměnil v bance 200-markové bankovky a současně je tam měl uložit. Silně rozrušený Žižlavský pak přenocoval u svého švagra v Kyjově. Na druhý den, 6. dubna 1942, odjel Dobijáš podle domluvy s Žižlavským na kole do Koryčan, kde měl vyhledat bývalého ruského legionáře Jindřicha Traudyše a měl mu dále vyřídit, aby šel lesem do Vřesovic, kde měl na něj na okraji lesa počkat Cyril Žižlavský, aby pak mohli společně hledat Oldřicha Pechala. V Koryčanech však Traudyše Dobijáš nenalezl a jel pak přes Chřiby do Vřesovic, kde měl podle příkazu Žižlavského zjistit, zda nejsou na silnici vojenské hlídky. Jindřicha Traudyše nalezl Dobijáš až u rodičů Cyrila Žižlavského ve Vřesovicích. Vyřídil mu, co měl a odjel do obce Skalka, kde se sešel s Žižlavským u jeho sestry. Dobijáš oznámil Žižlavskému, že vše zařídil podle jeho instrukcí a současně mu také sdělil, že na okresní silnici nejsou žádné hlídky. Rozloučili se a předtím si ještě domluvili alibi. Žižlavský odjel do Vřesovic za Traudyšem a Dobijáš se vrátil do Kyjova. Cyril Žižlavský se s Traudyšem setkal na smluveném místě a začali spolu hledat nadporučíka Pechala, což se jim nakonec po značném úsilí podařilo. Oba pak Oldřicha Pechala vzali a učitel Žižlavský ho převedl večer 6. dubna 1942 do svého bytu v Koryčanech v čísle popisném 596. Ze všechny tři přijala manželka Cyrila Žižlavského Štěpánka. Oldřich byl ve značně zuboženém stavu. U Žižlavských si odpočinul, oholil se, umyl a převlékl do čistého prádla. Zatímco Pechal u Žižlavských odpočíval, odešel Žižlavský s Jindřichem Traudyšem do Blišic, kde navštívil bývalého rotmistra ruských legií Rudolfa Berku. Žižlavský bez okolků řekl, proč za ním přišli a současně ho upozornili na nebezpečí, které z toho plyne. Berka ovšem bez jakéhokoliv rozmýšlení okamžitě souhlasil a podle příkazů Cyrila Žižlavského měl počkat za svou zahradou, kam měl Cyril s Traudyšem přivést nadporučíka Pechala. Večer 6. dubna 1942 mezi půlnocí a první hodinou raní přivedli Traudyš s Žižlavským Oldřicha Pechala, kterého hned převzal Berka a odvedl ho do svého domku v Blišicích v číslo popisné 78. Pechal byl u Berky ukryt na půdě, kde měl jednak větší bezpečí a současně mohl odtud pozorovat okolí, což mu umožnilo zjistit zavčasu pohyb nebezpečných osob či aut gestapa. Dalekohledem pozoroval hlavně okolí Koryčan, které byly od Blišic vzdáleny pouhé 2 kilometry. A zatímco Pechal byl ukryt v bezpečí u Berky, snažili se jeho spolupracovníci zničit všechno, co by mohlo přítomnost nadporučíka prozradit. Ve středu 8. dubna 1942
vzala Dobiášova manželka u Žižlavských v Koryčanech oblek, který u nich zanechal nadporučík, a spolu s ním odnesla také několik říšských bankovek, aby je mohla v Kyjově v bance rozměnit. Cyril Žižlavský také 9. dubna 1942 odjel z Koryčan do Brna, aby tak na nějakou dobu byl mimo Kyjovsko, protože měl podezření, že je sledován. Z brněnské nemocnice, kde našel úkryt, se do Koryčan vrátil společně s manželkou 13. dubna 1942. Pechal zatím dál bydlel u Berky v Blišicích. Berka po osvobození o pobytu nadporučíka Oldřicha Pechala v jeho domku vypověděl. Parašutista Pechal, když byl ke mně přiveden, kašlal, poněvadž byl nachlazený, celý promočený od útěku, jak byl gestapem pronásledovaný. Věnoval se mu tu největší pozornost, poněvadž se v něm viděl velkého a odvážného muže, který dal svůj život a své všechno za naše budoucí osvobození. Kapitán Oldřich Pechal mi důvěřoval, ale já jako starý voják jsem nic po Pechalovi nevyzvídal. Pouze sám od sebe mi Pechal řekl, že byl spuštěn z letadla a ještě s jedním kamarádem, jehož jméno mi neřekl, jak se dostal domů, a další jeho pobyt či působení u nás mi neřekl a já jsem se ho také nevyptával. Nadporučíka během jeho pobytu u Berky navštívili kromě Traudyši a Žižlavského také někteří další noví spolupracovníci, které mezitím získal Cyril Žižlavský. Byl to například učitel Karel Semrád z Koryčan a dvakrát za nadporučíkem přišel vrchní strážmistr Josef Pospíšil, velitel četnické stanice v Koryčanech. Oldřich Pechal zůstal u Berků pouze 6 dnů a 13. dubna 1942 měl být předán ve Střílkách dalšímu přechovávateli. Berka obstaral nadporučíkovi nové žluté polobotky, černý dlouhý plášť a černou placatou čepici, které Oldřich Pechal vyměnil za svůj oděv a boty, které již byly poničené a promočené. Večer 13. dubna po návratu Žižlavského z Brna byl Oldřich odveden Berkou, Traudyšem a Žižlavským na vrch Hejná nedaleko Blišic, kde měl být předán další osobě, která měla nadporučíka ukrýt. Když přišli na místo, poslal Pechal ostatní domů a na osobu, která ho měla převzít, čekal sám. Pro Pechala však nikdo nepřišel, a tak se vrátil asi v 5 hodin ráno zpět k Berkovi. Toho požádal, aby vyřídil Žižlavskému, že ho na místě nikdo nečekal. Na druhý den byl Pechal Žižlavským a Traudyšem znovu odveden na vrch Hejná. Po rozchodu s Pechalem přišel Traudyš za Berkou, aby mu sdělil, že nadporučíka na vrchu Hejná opět nikdo nečekal. Tehdy se již Pechal zpět k Berkovi nevrátil. Po odchodu Berky, když viděl, že pro něho nikdo nepřišel, se rozhodl zůstat a zatím několik dnů v lese v okolí Koryčan. Zde také od dvou náhodných chodců zaslechl, že Žižlavský je hledán gestapem a že uprchl z Koryčan na neznámé místo. Zlínské gestapo vědělo, že jediný, kdo zůstal z rodiny Pechalovi na svobodě a kdo mohl vědět o pobytu nadporučíka Oldřicha Pechala, byl učitel Cyril Žižlavský a jeho manželka Štěpánka. Říšské úřady vypsali odměnu 80 000 říšských marek na dopadení nadporučíka Oldřicha Pechala, ale gestapu stále unikal. Proto se zlínské gestapo rozhodlo co nejdříve zatknout Cyrila Žižlavského, od něhož, jak gestapo celkem správně uvažovalo, by měla vést další nejkratší cesta k Pechalovi. V časných ranních hodinách 15. dubna 1942 vyjelo z úřadovny gestapa ve Zlíně osobní auto, kde kromě řidičů Josefa Šégla seděli ještě příslušníci zlínského gestapa Suparič a Schlinger. V Koryčanech se oba úředníci gestapa ptali po Žižlavském a dostalo se jim informace, že bydlí v ulici naproti Tonetovy továrny. Všichni tři zlínští úředníci gestapa pak požádali vrátného z Tonetovy továrny o radu, kde Žižlavský bydlí. Vrátný zrovna v okamžiku, když chtěl úředníkům gestapa ukázat bydliště Žižlavského, jej najednou uviděl, jak jde po chodníku kolem továrny do školy, a hned také na něho upozornil přítomné členy gestapa. Šégl se Suparičem šli za Žižlavským a Schlinger šel proti němu. Těsně před ním se Schlinger zastavil, ukázal mu služební průkaz a požádal jej, aby ho následoval do Tonetovy továrny, kde měl být vyslechnut. Po několika krocích se Žižlavský všem třem členům gestapa vysmekl a dal se na útěk. První se zpamatoval Šégl se Suparičem a vystřelili na Žižlavského celkem 5 ran. Podařilo se jim jej zasáhnout do levého zápěstí, ale i přes zranění se Žižlavskému podařilo vběhnout do nejbližšího obchodu s pečivem a přes zahradu unikl do polí směrem k obci Blišice. Zlínští úředníci gestapa zatkli tedy alespoň manželku Štěpánku Žižlavskou. Ještě téhož dne přiběhl zraněný Cyril do Blišic k Rudolfu Berkovi. Jeho soused Josef Lukovský mu ošetřil prostřelenou ruku.
Žižlavský si uvědomoval situaci a nechtěl vystavovat Berku dalšímu riziku a proto ještě v dopoledních hodinách opustil jeho dům. Zlínské gestapo po Žižlavského útěku ihned odjelo na okresní četnické velitelství v Kyjově, kde si vyzvedlo štábního strážmistra Josefa Maška a štábního strážmistra Bohumila Dvořáka se služebním psem a nasadilo oba četníky hned na stopu do pekařského obchodu, kterým Žižlavský uprchl. Mašek i Dvořák však úmyslně svedli psa ze stopy a zachránili tak Cyrilovi život. A zlínské gestapo ztratilo na delší dobu jakoukoliv stopu po něm i po nadporučíku Pechalovi. Cyril Žižlavský po útěku před gestapem už neměl v úmyslu vrátit se zpět do Koryčan a raději se zdržoval v okolních lesích. Zde ho za několik dní objevil hajný František Selucký z hájovny Zavadilka číslo popisné 126 na katastru obce Moravany. Selucký viděl, že Žižlavský má prostřelenou ruku, a proto jej zavedl do své hájenky a současně zajel do Kyjova, kde požádal svého přítele, sokolského činovníka doktora Vladimíra Dunděru, o lékařskou pomoc. Ten okamžitě bez jakéhokoliv zaváhání Žižlavského v hájovně u pana Selučského ošetřil a současně mu přislíbil obstarání dalšího úkrytu. Doktor Vladimír Dunděra zajel zpět do Kyjova a navštívil zde své spolupracovníky ze sokolské jednoty, učitele Matěje Urbana, Emila Cejpa a obchodníka Jana Výška a informoval je o celé události, jak o zraněném Cyrilovi Žižlavském, tak také o přítomnosti parašutisty nadporučíka Oldřicha Pechala. Všichni se rozhodli, že poskytnou oběma co nejrychleji pomoc a bezpečný úkryt. Matěji Urbanovi se podařilo získat úkryt pro Cyrila u odborného učitele Františka Horáka v Nětčicích u Kyjova, kam jej také Urban po několika dnech převedl. Zde se o Žižlavského zraněnou ruku vzorně postarala manželka doktora Vladimíra Dunděry, paní Gabriela Dunděrová. Po převedení Cyrila do nového úkrytu zašel Urban za štábním strážmistrem Josefem Maškem, který byl rovněž činný v odboji a požádali o pomoc při vyhledání nadporučíka Pechala. A současně ho informoval o svém kontaktu s učitelem Žižlavským. Oldřich Pechal se po odchodu od Berky pohyboval pouze v lese, aby na sebe zbytečně nepřitahoval pozornost. Během tohoto bezcílného bloudění jej náhoda zavedla do blízkosti hájenky Zavadilka, kde se setkal s hajným Františkem Selučským. Selucký znal Pechala jako syna svého kolegy již z předválečné doby a o jeho návratu domů a o pátrání po něm se dověděl od štábního strážmistra Tomáše Švabíka z četnické stanice v Kyjově. Nadporučík Pechal požádal Selučského o poskytnutí úkrytu, ale odmítl jeho nabídku na ubytování v hájence. Přál si dál z bezpečnostních důvodů zůstat v lese a požádal zatím Selučského pouze o nějaké potraviny a léky. Nadporučík byl zděšen, když mu Selucký řekl, že u něho gestapo ze Zlína a Hodonína bylo už 4. dubna a vyptávalo se na něj. Hlavně také zajímal nějaký kufr a peníze. Pechal vytušil, že gestapo pátralo po vysílačce. Proto požádal Selučského, aby mu zprostředkoval setkání s jeho známým úředníkem Čermákem z Kyjova. Tomuto Pechalovu přání už Selucký vyhovět nemohl, protože Čermák už v Kyjově nebydlel. Oldřich měl starost o svou vysílačku a proto také jednou od Selučského odjel do Buchlovic ke Karlu Hrabalovi, u kterého četař Gerik s rotmistrem Mikšem ukryli vysílací stanici. O této Pechalově cestě po válce Selučský vypověděl během výslechu na likvidační skupině při Ministerstvu národní obrany toto. Kromě jiného se mě Pechal svěřil, že má svého společníka v Buchlovicích a že je to tam vše v pořádku. Od té doby se již Pechal o svém společníkovi z Buchlovic nikdy nezmínil. Během Pechalova pobytu na hájovně svěřil se hajný Selučský o nadporučíkovi Pechalovi úředníku berní zprávy v Kyjově Františku Havránkovi. Selučský zavedl Havránka k Pechalovi do jeho lesního úkrytu. Pechal Havránkovi o své činnosti příliš nevyprávil, pouze mu naznačil, že má jisté sabotážní úkoly. Hajný Selučský později navštívil Havránka na jeho úřadě v Kyjově a požádal ho o zprostředkování nějakého vhodného úkrytu pro nadporučíka. Havránek navštívil v Kyjově Matěje Urbana a štábního kapitána ve výslužbě Josefa Millera, které ovšem informoval. Úkolu zajistit úkryt pro nadporučíka se ujali Matěj Urban a Emil Cejp. Urban navštívil pak štábního stražmistra Maška a informovali o nalezení nadporučíka Pechala. Matěj Urban s Emilem Cejpem postupně navštívili 8 osob, které požádali o poskytnutí úkrytu pro nadporučíka. Všichni navštívení sice přislíbili Urbanovi a Cejpovi přísnou diskrétnost, ale ubytovat parašutistu s jeho spolupracovníkem nikdo neměl odvahu.
Urban s Cejpem tedy hledali dál a navštívili obchodníka Jana Výška, který jim poradil, aby se obrátili na jeho tchána Františka Velímského z Kyjova. Výšek tedy zašel za Velímským a ten okamžitě souhlasil. Nyní tedy už přišlo na řadu vlastní přemístění nadporučíka Pechala z Hájenky Zavadilka a učitele Cyrila Žižlavského z jeho ukrytu u Horáka v Mětčicích. Pro převedení nadporučíka Pechala do Kyjova byl určen náčelník kyjovské sokolské jednoty František Friedrich s dalším sokolským činovníkem Ladislavem 30., kteří pak měli dál Pechala předat Urbanovi. V neděli 19. dubna, asi ve 22 hodin a 30 minut, odešli Friedrich s 30. pro nadporučíka Pechala k Selúckému a odvedli jej do Kyjova k vodojemu, kde už na Oldřicha Pechala čekal Matěj Urban, který ho převzal a vedl jej k Velímským do Brandlovy ulice číslo popisné 121. V Kostelecké ulici se k oběma přidal Jan Výšek a spolu s nimi pak přišel k Velímským. Nadporučík zůstal u Velímských a Matěj Urban odešel. Na druhý den přivedl Urban od Horáka z Mětčic k Velímským Cyrila Žižlavského, který se tak opět sešel po několika dnech odloučení s nadporučíkem Pechalem. Oba dva si u Velímských odpočinuli, vyměnili si šaty a prádlo, které jim obstaral Jan Výšek ze svého obchodu. Ten také přivezl od doktora Vladimíra Dunděry obvazy a léky na ošetření postřelené ruky Cyrila Žižlavského. Pechal zůstal u Velímských pouze 2 dny. Dalších dnech střídavě popíval v bytě u Emila Cejpa, v domku rodiny Matěje Urbana na újezdě číslo popisné 626 a v domě Jana Výška na Smetanově ulici číslo popisné 413. 20. dubna, den po svém příchodu do Kyjova, se Oldřich Pechal sešel u hospodářské školy v Kyjově s Františkem Havránkem a Matějem Urbanem. Oldřich oba přítomné informoval o svém úmyslu založit v Kyjově a blízkém okolí ilegální odbojovou skupinu, která by prováděla sabotáže a diverze. Členy této organizace měli být jeho nejbližší spolupracovníci a všichni jeho přechovávatelé. Po Pechalově příchodu do Kyjova pátrání po něm i po Žižlavském ztratilo na intenzitě a bezprostřední nebezpečí je zatím míjelo. Zlínské gestapo ztratilo stopu jak na Pechala, tak i na Žižlavského a dostalo se do slepé uličky. Nadporučík Pechal se v této klidnější atmosféře rozhodl pokusit splnit aspoň z části svůj úkol, s kterým přišel ze zahraničí, a také zkusit navázat spojení s vojenskou rádiovou ústřednou Hoglife ve Velké Británii. Aby mohl uskutečnit své záměry, potřeboval vyzvednout peníze, šifrovací klíč a zbraně, které zanechal 6. dubna 1942 před svým odchodem k Berkovi, uschované v bytě u učitele Žižlavského v Koryčanech. Současně chtěl také vyzvednout peníze ukryté v potoku Radiovka u Petrova. O nich se domníval, že tam pravděpodobně stále ještě leží. S tímto svým plánem seznámil Pechal Matěje Urbana. Urban zašel na četnickou stanici do Kyjova a vyhledal štábního strážmistra Maška, kterého požádal o vyzvednutí Pechalových věcí ukrytých v Koryčanech. Žižlavský mezitím zhotovil plánek svého domu a zahrady, na kterém vyznačil, kde jsou ukryty všechny Pechalovy předměty. František Dobijáš pak zařídil, aby se tento plánek dostal do rukou štábního strážmistra Maška. Plánek pak dál putoval od Maška do rukou velitele četnické stanice v Koryčanech vrchního strážmistra Josefa Pospíšila. Ten spolu se svým kolegou štábním strážmistrem Václavem Zíkou se dostali do zapečetěného bytu v Koryčanech číslo popisné 596. Oba četníci pak v domě podle plánku nalezli na půdě pod taškami ukrytý šifrovací klíč a pistoli, a na zahradě vykopali 50 000 říšských marek. Štábní strážmistr Zíka a vrchní strážmistr Pospíšil předali pak všechny nalezené předměty do rukou štábního strážmistra Maška. A ten pak podle Urbanových příkazů předal peníze Hermíně Štěpánkové a pistoli se šifrovacím klíčem přímo Matěji Urbanovi, který je předal Pechalovi. Urban také několikrát zajel na místo přestřelky u Petrova, kde se chtěl pokusit vyzvednout peníze, o kterých se Pechal domníval, že stále leží na stejném místě. Ovšem od přestřelky uplynula poměrně krátká doba a celé místo bylo stále hlídáno protektorátním četnictvem. Později měl peníze vyzvednout školní inspektor Šoupal z Hodonína a František Havránek se štábním kapitánem ve výslužbě Josefem Millerem. Nadporučík Pechal ani nikdo jiný z jeho spolupracovníků vůbec netušil, že peníze ukryté v potoku Radějovka už má dávno v rukou zlínské gestapo. Aby mohl Pechal navázat radiospojení s vojenskou radiovou ústřednou,
potřeboval nutně vysílací a přijímací soupravu. Tomu měl sehnat jeho další spolupracovník z Kyjova, Karel Weizenbauer. V druhé polovině dubna 1942 navštívil Weizenbauer ve společnosti Pechala svého spolupracovníka z první české sklárny v Kyjově, Teodora Brázdu, o němž Weizenbauer věděl, že vlastní amatérskou krátkovlnou vysílačku. Brázda po seznámení s Pechalem byl ochoten dát se mu k dispozici jako radiotelegrafista i se svou vysílačkou. Oldřich Pechal měl v úmyslu přestěhovat Brázdu i s vysílačkou do svého ukrytu v Chřibských lesích, kde by měli větší bezpečí pro vysílání a mohli se zde častěji stýkat. Pechal také Brázdovi slíbil, že se za ním za několik dní znovu zastaví a seznámí jej se svým šifrovacím klíčem, aby se Brázda mohl připravit na vysílání. Bohužel k setkání už nikdy nedošlo a šifrovací klíč mu nikdy nepředal. Nadporučík Pechal současně hledal i další možnosti pro spojení s londýnským exilem. Jako jednu z možností viděl navázání spojení s nějakou větší ilegální odbojovou skupinou, která už rádiové spojení s Londýnem měla. S tímto svým úmyslem se Pechal svěřil Urbanovi s tím, že by mohl vzhledem ke svým širokým kontaktům mezi učitelstvem na Kyjovsku a jinde toto spojení nalézt. Urban se tedy rozjel do Brna, kde navštívil svého známého bývalého ředitele a profesora na Kyjovském reálném gymnáziu Eduarda Šmejkala a požádali o nalezení spojení na nějakou větší odbojovou organizaci. Šmejkal mu sice přislíbil, že udělá, co bude moci, ale v úspěch příliš nevěřil. Urban se proto rozhodl, že se pokusí o podobnou službu požádat ještě dalšího svého známého učitele Antonína Straku z Bzence, o kterém věděl, že byl v kontaktu s brněnskou obranou národa. Urban ve druhé polovině dubna 1942 Straku vyhledal a ten ochotně přislíbil spolupráci. Antonín Straka měl skutečně napojení na Brno, ale ne na odbojovou organizaci Obrana národa, nýbrž na konfidentskou síť vytvořenou bývalým rotmistrem brněnského 106. dělostřeleckého pluku Viktorem Ryšánkem, který pracoval jako konfident N13 pro N-referát 3. oddělení brněnské řídící úřadovny gestapa. V jeho čele stál kriminální komisař Ewald Taut. Straka jako velký vlastenec vykonával svou odbojovou práci poctivě, aniž ovšem tušil, že vše, co dělá, dělá pro brněnské gestapo. Proto také, když mu Matěj Urban předal informaci o parašutistovi z Anglie, Straka okamžitě předal zprávu Arnoštu Růžičkovi, který byl spojkou k Ryšánkovi. A stejně jako Straka rovněž netušil, pro koho pracuje, aby informoval vedoucího celé odbojové organizace o nově navázaném spojení s anglickým parašutistou. Vedoucím této takzvané odbojové organizace byl konfident N-referátu Karel Paprskář, evidovaný jako N9, který si pro svou konfidentskou činnost přivlastnil jméno bývalého velitele 18. divize předválečné československé armády, brigádního generála Miloslava Fasatyho. Zprvu o britském parašutistovi předal Arnošt Růžička členu odbojové organizace Viktoru Ryšánkovi, který měl dopravit svému nadřízenému Karlu Paprskářovi alias generálu Fasatymu. Viktor Ryšánek se rozhodl, že ještě dříve než celou záležitost s parašutistou oznámí Ewaldu Taudovi, pokusí se ji pokud možno co nejvíce prověřit a zjistit podrobnosti a za tím účelem vyslal Karla Paprskáře do Bzence za Strakou. Karel Paprskář po návratu do Brna podal o celém jednání hlášení Ryšánkovi. Ten pak ihned odešel do kanceláře brněnské exportní a importní firmy Erlan, což byl pouze krycí název konspirativního bytu 3. oddělení a N-referátu brněnského gestapa, sídlící v Jánské ulici číslo 7, a kriminálnímu komisaři Ewaldu Taudovi podal obsáhlé hlášení o československém parašutistovi. Ewald Taut nařídil Ryšánkovi, aby se sám vypravil do Bzence za Strakou a měl mu slíbit pro padákového skokana finanční pomoc, úkryt a po případě další věci podle parašutistova přání. A současně mu také oznámit, že celou věc již ohlásil štábu brněnské odbojové organizace. Ryšánek měl také Strakovi vyřídit přání štábu, tedy brněnského gestapa, vyslat jednoho člena za parašutistou k projednání podmínek konkrétní spolupráce. Spolu s Ryšánkem měl za Strakou Paprskář. Straka Ryšánkovi přislíbil, že vše zařídí a za několik dnů ho měl Ryšánek znovu vyhledat. Podle dohody se Strakou vyhledal ho Ryšánek ve Bzenci. Tentokrát již za asistence příslušníka gestapa, kriminálního zaměstnance Františka Prudkého. Se Strakou jednal přímo Ryšánek. Straka Ryšánkovi tlumočil vzkaz parašutisty, který byl ochoten zahájit jednání s některým z funkcionářů tzv. Ilegální organizace, pokud možno co nejdříve. Straka také Ryšánkovi řekl pravá jména nadporučíka Pechala
a Cyrila Žižlavského. Po návratu do Brna hlásil Ryšánek výsledek své cesty do Břence kriminálnímu komisaři Evaldu Taudovi. Ten pak u 3. oddělení brněnské úřadovny zjistil, že Pechalova skupina je tomuto oddělení již známá a nadporučík je onen muž, který zastřelil 2 německé celníky u Petrova. Taud se pak prostřednictvím 3. oddělení pražské úřadovny gestapa dověděl, že jeden člen výsadku byl zastřelen na konci dubna 1942 u Křivoklátu. Šlo o rotmistra Arnošta Mikše. A četař William Gerig se dobrovolně přihlásil na gestapu v Praze, u kterého podepsal konfidentský závazek. Vidina velkého úspěchu N-referátu v podobě zatčení posledního unikajícího člena výsadku Zink popoháněla Evalda Tauda k přípravám na dopadení nadporučíka Oldřicha Pechala. Proto znovu vyslal Ryšánka do Břence za Strakou. Tentokrát Ryšánek měl po Strakovi chtít přímo osobní setkání s parašutistou a Straka schůzku domluvil, ale Ryšánek se zatím setkal pouze s Matějem Urbanem, který na rozdíl od Straky byl velmi opatrný a hned tak nehodal seznámit Ryšánka a paprskáře s nadporučíkem Pechalem. Aby Ryšánek získal důvěru Matěje Urbana, pozval je na schůzku do Brna do konspirativního bytu brněnské služebny gestapa na České ulici číslo 6 a tam mu představil Karla Paprskáře jako vedoucího ilegální organizace. Schůzka se uskutečnila za přítomnosti Straky, který Paprskáře jako vedoucího odbojové organizace znal z dřívější doby. A tak důvěra Urbana v brněnské ilegalisty byla utvrzena a současně byla domluvena další schůzka, která měla být upřesněna přes Straku. Při této příležitosti navštívil Ryšánek s Urbanem v Brně profesora Eduarda Šmejkala, aby od něj získali informace o dalších parašutistech, o kterých měl profesor Šmejkal údajně vědět. Celá návštěva však pro Ryšánka nepřinesla žádný výsledek. Za několik dní ohlásil Straka podle předchozí domluvy v Brně Ryšánkovi zprávu o uskutečnění další schůzky. Tohoto setkání ve vinném sklepě ve Bzenci se měli zúčastnit Viktor Ryšánek, Karel Paprskář, Antonín Straka a Matěj Urban. Karel Paprskář požádal Straku a Urbana, aby mu umožnili seznámení s nadporučíkem Pechalem. Straka jeho přání vyhověl a na večer přivedl nadporučíka Pechala, kterému paprskáře představil jako generála Fasatyho a velitele brněnské organizace Obrana národa. Během rozhovoru slíbil paprskář Pechalovi všemožnou podporu, včetně poskytnutí dalšího úkrytu. Paprskář se snažil od Pechala zjistit podrobnosti o jeho úkolu. Ten mu je ve stručnosti vysvětlil, ovšem postěžoval si, že mu chybí vysílací stanice, kterou nutně potřebuje. Paprskář slíbil, že se mu pokusí obstarat nový úkryt a hlavně vysílací stanici. Později měl za ním přijet Viktor Ryšánek, který měl s nadporučíkem dojednat podrobnosti. Ještě než se rozloučili, dověděl se paprskář od Pechala, že jeho novým úkrytem je fara ve Ždánicích. Po návratu do Brna podali paprskář s Ryšánkem hlášení o průběhu jednání s Pechalem přímo Evaldu Taudovi. Na konci dubna 1942, když probíhala jednání mezi Pechalem, Urbanem a pracovníky tzv. Brněnské podzemní organizace Ryšánkem a paprskářem, rozhodli Urban a Cejp přemístit nadporučíka Pechala a Cyrila Žižlavského do bezpečnějšího úkrytu mimo Kyjov. Urban získal tento úkryt u rolníka Antonína Šťastného v Ostrovánkách v čísle popisném 68. Na základě Urbanova pověření pak Emil Cejp dojednal se Šťastným dobu převodu nadporučíka a Cyrila Žižlavského do jeho příbytku v Ostrovánkách. Mezi 2. a 3. hodinou ráno 27. dubna převedl Cejp nadporučíka Pechala a jeho spolupracovníka do nového úkrytu v Ostrovánkách. V dalších dnech Urban s Cejpem pokračoval ve vyhledávání nových vhodných míst, kde by bylo možné umístit oba ilegalisty, a v jejich snaze jim vyšel vstříc štábní kapitán ve výslužbě Josef Miller. Během 2. května 1942 navštívil štábní kapitán Miller svého přítele faráře Václava Kostihu na faře ve Ždánicích, který mu slíbil, že oba ilegální pracovníky ukryje na své faře. Kolem půlnoci 4. května Urban s Cejpem vyzvedli u Šťastného nadporučíka Pechala a Cyrila Žižlavského a odvedli je za Ostrovánky, kde je převzal štábní kapitán Josef Miller, který je dovedl až na faru do Ždánic a tam je osobně už přijal farář Kostiha, který oběma dal dispozici malý pokoj. Během pobytu nadporučíka Pechala a Cyrila Žižlavského na ždánské faře byl jejich nejčastějším návštěvníkem doktor Vladimír Dunděra, který ošetřoval Žižlavského nezahojenou ruku, a pak nejbližší kyjovští spolupracovníci nadporučíka Pechala, Matěj Urban a štábní kapitán ve výslužbě Miller.
Urban slíbil nadporučíkovi a Žižlavskému, že oběma opatří nové legitimace a za tím účelem byl Pechal se Žižlavským na faře dvakrát vyfotografováni. Pechal se během svého pobytu na faře rozhodl, že opustí Ždánice a prostřednictvím brněnské odbojové organizace se přesune blíž k Brnu, aby tak měl lepší přístup k vysílací stanici, kterou, jak věřil, měla brněnská organizace k dispozici. Urban pak na začátku května vyhledal v Brně Ryšánka. Předal mu fotografie na falešné doklady a oznámil Ryšánkovi Pechalovo rozhodnutí přemístit se ze Ždánic blíž k Brnu. Ryšánek slíbil Urbanovi, že vyhotoví doklady co nejdříve a předá je přímo Pechalovi ve Ždánicích, kde se s ním dohodne na převozu do Brna. Ryšánek předal fotografie kriminálnímu zaměstnanci Františku Prudkému, který pověřil policejního radu Dostála vyhotovením dvou protektorátních legitimací. Ryšánek celou záležitost s legitimacemi a také Pechalův úmysl opustit Ždánice oznámil Evaldu Taudovi. Nařídil, aby se při nejbližší příležitosti Ryšánek vypravil znovu za Pechalem a snažil se od něho získat jeho šifrovací klíč a současně s ním měl domluvit převoz do Brna. Falešné legitimace byly hotové na konci května 1942 a to byla také příležitost pro Ryšánka, aby zajel za nadporučíkem Pechalem do Ždánic. Ryšánka přivedl na ždánickou faru Matěj Urban, který ho zavedl do pokoje za Žižlavským a Pechalem. Pechal odmítl Ryšánkovi cokoliv říci o svém spojení s Radio Ústřednou a tak jediným Ryšánkovým úspěchem byla jeho domluva na době a místě, odkud měl být převezen do Brna. Ryšánek vyznačil Pechalovi na speciální mapě místo mezi Jestřabicemi a Bohuslavicemi, kde mělo nadporučíka Pechala čekat osobní auto. Převoz do Brna byl domluven na 1. červen 1942 na 10. hodinu dopoledne. Ještě než se Ryšánek rozloučil s Pechalem, předal mu falešné legitimace. Opustil pak faru a odjel zpět do Brna. Svědkem jednání mezi Pechalem a Ryšánkem byla farská hospodyně Hedvika Hanzelková, která si povšimla, že Pechal příliš Ryšánkovi nedůvěřoval a v jednání s ním byl poněkud zdrženlivý. Ryšánek po návratu do Brna referoval o celém jednání kriminálnímu komisaři Taudovi a ten rozhodl, že ve smluvený den pojede do Ždánic pro Pechala osobním autem Ryšánek a kriminální zaměstnanec Prudký. A Pechala převezou do chaty na Kníničské přehradě, kterou vlastnil další úředník brněnského gestapa Bedřich Ján. V chatě měl na Pechala čekat kriminální zaměstnanec Wolfgang Dick, který mu měl být představen jako bývalý důstojník československé armády a člen odboje. Dick měl nyní vystupovat jako odbojář prchající před gestapem. V chatě pak měl zůstat pouze Pechal, Dick a Prudký, jejichž úkolem bylo získat od Pechala jeho šifrovací klíč. Před odjezdem ze Ždánic měl Prudký nabídnout dvě pistole ráže 7.65 ČZ vzor 27, které měly být nabity náboji naplněnými pískem jako výměnu za Pechalovy pistole. Kriminální komisař Taut zajistil na dobu přepravy osobní automobil, který měl být zapůjčen i s řidičem z brněnské zbrojovky prostřednictvím jejího bezpečnostního referátu Františka Horáka. Taut tak učinil proto, aby nemusel použít služebního vozu, který by mohl vyvolat u nadporučíka Pechala podezření. 20. května zajeli kriminální zaměstnanci Richard Šetke a František Prudký pro kriminálního zaměstnance Wolfganga Dicka, který byl právě na dovolené. A na příkaz vedoucího N-referátu Tauda ho přivezli na úřadovnu gestapa do Brna. Zde se Dick od Tauda dověděl svou roli, kterou měl sehrát při dopadení Pechala. Ještě téhož dne odpoledne odjel Dick, Ján a paprskář na chatu u Kníčské přehrady, aby všechno připravili na příchod nadporučíka Pechala. Bedřich Ján přikázal domovnici, aby nikomu nedávala žádné informace, v případě, že by se někdo ptal na majitele chaty. Příslušníci brněnského gestapa byli připraveni a čekali na 1. červen 1942. Oldřich Pechal se v pondělí 1. června rozloučil s farářem Václavem Kostihou a kaplanem Františkem Vonešem. Kostiha odmítl Pechalem nabízenou finanční hotovost, ale i tak předal Oldřich štábnímu kapitánovi Millerovi 2000 korun, které měl Miller po Pechalovi odchodu farářovi předat. Současně předal Žižlovskému, který se rozhodl zůstat dál na faře ve Ždánicích, do úschovy 50 000 korun a 6 000 říšských marek. Pechal se ještě rozloučil se svými spolupracovníky Urbanem a Millerem a odešel na smluvené místo mezi Jestřabicemi a Bohuslavicemi, kde na ně mělo čekat osobní auto. Před odchodem se Pechal dohodl s Žižlavským, že budou mezi sebou udržovat kontakt pomocí Ryšánka přes straku. Matěj Urban požádal štábního strážmistra Maška,
aby zabezpečil průjezd osobního auta s nadporučíkem Pechalem v případě, že bude projíždět Kyjovem, aby nedošlo k náhodné kontrole a tím také k odhalení nadporučíka Pechala a jeho tzv. Spolupracovníků. Podle příkazu kriminálního komisaře Tauda vydal 1. června 1942 bezpečnostní referent brněnské zbrojovky František Horák příkaz, podle něhož měl garážmistr Josef Pokorný připravit pro potřeby brněnského gestapa osobní vůz i s řidičem. Josef Mamula pak nařídil Josefu Nečasovi, aby se svým vozem s poznávací značkou PB4343 odjel na brněnskou úřadovnu gestapa a zůstali k dispozici po celý den. V 10:45 vyjel Nečas se svým vozem ze zbrojovky a za několik minut se hlásil stálé službě na úřadovně gestapa na Veveří ulici číslo 70. Za chvíli se u vozu objevil Viktor Ryšánek s Františkem Prudkým a nařídil Nečasovi, aby zajel s ním do Koryčan. Za Koryčany Nečas podle příkazu Ryšánka zabočil na okresní silnici k obci Jestřabice a zajel až okraj lesa. Po půl kilometru jízdy uviděl Ryšánek stát na okraji lesa nadporučíka Pechala. Nečas zastavil přímo u něho a po krátkém rozhovoru s Ryšánkem se Pechal posadil do vozu a Nečas otočil vůz zpět na Brno. Během cesty se podle předem dohodnutého plánu pokusil František Prudký, vystupující jako doktor Brázda, vyměnit s nadporučíkem Pechalem své nefunkční pistole za jeho pistole Colt a Mauser. Zde také plán brněnského gestapa dostal první trhlinu, protože Pechal jakoukoliv výměnu svých zbraní zamítl. Asi kolem 15. hodiny přijel Nečas s ostatními spolucestujícími do Brna. Ryšánek nařídil Nečasovi, aby projel Brnem a jel dál ke Kníničské přehradě, kde u jedné chaty na příkaz Ryšánka zastavil. U chaty zůstali Ryšánek, nadporučík Pechal a František Prudký. A Nečas se měl vrátit zpět do zbrojovky, kam přijel v 15:35. Na chatě Ryšánek představil nadporučíku Pechalovi Wolfganga Dicka jako poručíka Karla. Po Ryšánkově odchodu zůstal na chatě pouze Dick, Prudký a Pechal. Na zahradě a v okolí byl ještě Bedřich Jan a kriminální asistent Willy Brown pro případ, že by Dick a Prudký potřebovali pomoc. Oldřich Pechal Dickovi a Prudkému aniž tušil, koho má před sebou, zcela otevřeně vyprávil o své cestě do zahraničí v červnu 1939, o službě v zahraniční armádě i o svém výcviku a úkolu, který má plnit na území protektorátu. Všichni tři na chatě přespali. Ryšánek se po odchodu z chaty vrátil zpět do Brna a zašel do konspirativního bytu na České ulici číslo 6, kde nahlásil Evaldu Taudovi převoz nadporučíka Pechala na Kníničskou přehradu. Taud odešel za vedoucím brněnského gestapa vládním radou Wilhelmem Nellem, aby se s ním poradil o dalším postupu. Podle Taudova plánu měl Oldřich Pechal zůstat na Kníničské přehradě asi 14 dnů. Za tu dobu měli Dick a Prudký zjistit od nadporučíka jeho šifrovací klíč a po případě ho donutit po zatčení k účasti na radiové protihře s Londýnem. V případě odmítnutí spolupráce ze strany nadporučíka měl Ryšánek zajistit vlastního radiotelegrafistu, který by se pokusil o rádiovou hru s Londýnem přímo z Knížské přehrady. Nele sice s Taudovým plánem souhlasil, ale přesto vyslovil obavy o Dicka a Prudkého, kteří nebyli ozbrojeni a v případě jejich prozrazení by je nadporučík mohl snadno zlikvidovat. Proto navrhl Nele Taudovi, aby svůj původní plán poněkud změnil. Taud jeho výhrady uznal a rozhodl, že na chatu pojede 2. června 1942 Karel Paprskář spolu s kriminálním zaměstnancem Richardem Šetkem, který měl být představen nadporučíku Pechalovi jako zpravodajský důstojník ilegální organizace. Úkolem obou bylo, aby od Pechala zjistili jeho šifrovací klíč. Od Taude dostali příkaz, aby v případě neúspěchu celého jednání nadporučíka Pechala ve vhodném okamžiku zatkli. Ještě večer 1. června 1942 Evald Taud vypravil Karla Paprskáře s Viktorem Ryšánkem na chatu za nadporučíkem Pechalem s úkolem získat od něho jeho šifrovací klíč. S Pechalem na chatě jednal přímo Paprskář. I když se od něj dověděl poměrně hodně informací, parašutista mu neřekl to hlavní – šifrovací klíč. Po návratu Paprskáře a Ryšánka na úřadovnu gestapa s nimi byly za přítomnosti vládního rady Nelleho sepsány protokoly. Nelle všechny informace zjištěné oběma konfidenty již znal a proto rozhodl, aby byla uskutečněna 2. června akce tak, jak ji dojednal s Taudem. Toho dne tedy vyjela z České ulice číslo 6 směrem na Kníničskou přehradu dvě osobní auta. V prvním seděl kromě řidiče vládní rada Nelle, vedoucí celého 3. oddělení brněnského gestapa, kriminální rada Hugo Rehmer
a kriminální asistent Siegfried Pribyl. Druhý vůz byl vedle paprskáře obsazen Taudem, Šetkem a Ryšánkem. Do chaty odešli pouze paprskář, Ryšánek a Šetke a ostatní zůstali ve svých vozech ukryti v lese. V chatě pak paprskář představil Pechalovi Šetkeho jako kapitána Československé armády a v současné době zpravodajského důstojníka ilegální organizace. Po vzájemné představení pak paprskář s Pechalem zahájili jednání a oba odešli do horní místnosti. Pechal však paprskářovi nic o šifrovacím klíči opět nevyzradil. V době rozmluvy paprskáře s Pechalem oznámil Šetke Dykovi a prudkému rozhodnutí Evalda Tauda zatknout Pechala v případě, že neprozradí šifrovací klíč. Po paprskářovi se ještě o získání šifrovacího klíče pokusil sám Šetke, ale ani on neuspěl. Pechal byl poté pozván Šetkem k malému pohoštění, ke kávě a zákuskům, které mezi tím přichystal Wolfgang Dyk. Pechal si sedl ke stolu tak, že po jeho pravé straně seděl Šetke, po levé prudký a naproti němu paprskář. Během společného rozhovoru opustil místnost Ryšánek a odešel na zahradu. Všechny sedící pak obsluhoval Wolfgang Dyk. Šetke se domluvil v době Pechalovy nepřítomnosti s Dykem a prudkým, že zatčení provedou, až nadporučík Pechal vytáhne ruce z kapes, neboť se obávali, že by mohl použít svých zbraní, které měl u sebe. Paprskář se snažil co nejvíce hovořit s Pechalem, aby tak upoutal jeho pozornost. Po chvilce vytáhl Pechal ruce z kapes a chtěl si vzít kávu a zákusek. To bylo znamení pro Dyka, který vytáhl z rukávu ukrytý obušek a prudce jim udeřil Pechala přes hlavu. Prudky a Šetke uchopili Pechala za paže, povalili jej na zem a Dyk pak nasadil parašutistovi pouta. Úder však nebyl dostatečně silný a proto se mohl Oldřich Pechal bránit, přičemž se mu podařilo zlomit pouta. Paprskář vyběhl z chaty a spolu s Ryšánkem přivolal na pomoc ostatní příslušníky brněnského gestapa, kteří se pohybovali kolem chaty. Do chaty postupně přiběhli Bedřich Ján, Willy Braun, Evald Taut, Hugo Remer a Siegfried Pribyl. Pechal se ovšem nemínil jen tak vzdát a postavil se všem na statečný odpor, ale nakonec byl přece jen přemožen a spoután. Přítomnými gestapáky byl svlečen a důkladně prohledán, přičemž u něho byly nalezeny střelné zbraně. Z chaty byl převezen kriminálním komisařem Hugo Remerem a kriminálním asistentem Siegfriedem Pribylem do policejní vazby v Kounicových kolejích. O tom, že se Oldřich Pechal urputně při zatčení bránil, svědčí také to, že Wolfgang Dyk byl zraněn na noze, páteři a lopatce a tato zranění si vyžádala nemocniční i domácí léčení po dobu 8 týdnů. S takovou urputnou obranou se při zatýkání brněnští gestapáci ještě nesetkali a hlavně nemohli uvěřit tomu, že se Pechalovi podařilo zlomit pouta. Jednalo se o takzvaná Schwarzova pouta, která byla ve standardní výbavě řízko-německých policejních orgánů. Pouta byla zaslána na zkoumání do kriminalistického technického ústavu do Berlína, odkud přišla odpověď, že se ještě nikdy nestalo, aby někdo tato pouta zlomil. Viktor Ryšánek byl za svou jidášskou službu, kterou poskytl brněnskému gestapu při dopadení, odměněn finančním obnosem ve výši 80 tisíc korun. Z čehož si ovšem částku 30 tisíc ponechal kriminální zaměstnanec František Prudký. A teprve zbytek připadl Ryšánkovi. Svou odměnu dostal také paprskář, a to 20 tisíc korun. Po Pechalově zatčení dostal Ryšánek od Tauda příkaz, aby přes Arnošta Růžičku informoval Antonína Straku, že Pechal byl převezen do bezpečí na Slovensko. Touto zprávou chtěl Taud zabránit případnému zájmu kyjovských spolupracovníků o jeho další pobyt. Vémani, jak označovalo gestapo své spolupracovníky, Viktor Ryšánek a Karel Paprskář nebyli jedinými konfidenty 3. oddělení brněnské úřadovny gestapa, nasazenými proti Pechalovi. Do případu byl také zapojen další konfident, bývalý parašutista vysazený ze Sovětského svazu Rudolf Mišutka. Ve své výpovědi po převozu z Krakova na brněnské gestapo uvedl, že v internačním táboře v Suzdalu poznal řadu důstojníků a mezi nimi také kapitána Jana Pulpitla z Brna. Kapitán Pulpitel sdělil Mišutkovi, že v Brně bydlí jeho manželka a také tchán továrník Václav Jiránek, majitel továrny na armatury v Brně, Slatině. Mišutka projevil ochotu vyvíjet v tomto směru konfidentskou činnost a zjistil, zda příbuzní Pulpitla nejsou v kontaktu s odbojem či neukrývají parašutisty.
Mišutkův návrh byl přijat s nadšením novým vedoucím 3. oddělení kriminálním radou Remmerem, který vystřídal ve funkci kriminálního radu Herzberga. Mišutka byl vzat do evidence 3. oddělení jako konfident B41 a jeho vedením byl pověřen kriminální zaměstnanec Hinze. Mišutka se chtěl dostat do styku s manželkou kapitána Pulpitla, ale podařilo se mu navázat kontakt pouze s Marií Jiránkovou, druhou manželkou továrníka Jiránka. Mišutka se jí představil jako ruský parašutista a vyřídil jí pozdrav od kapitána Pulpitla. Jiránková k němu pojala hned od začátku důvěru a sdělila mu, že v Kyjově má známého štábního kapitána Josefa Millera, který spolupracuje s československým parašutistou. Rovněž seznámila Mišutku s Václavem Růžičkou, který mu obstaral větší počet potravinových lístků. Také mu sdělila adresu svého zetě vrchního inspektora hasičské pojišťovny v Kyjově, Jana Zahradníka, s jehož pomocí měl navázat kontakt se štábním kapitánem Millerem. Mišutka byl velmi ctižádostivý a chtěl dosáhnout ve své konfidentské práci rychlých a velkých úspěchů. A toho si také všimli jeho nadřízení z brněnského gestapa. Kriminální rada Hugo Remmer proto rozhodl, aby kriminální asistent Rudolf Koenig převzal Mišutku od Hinzeho a lépe na něho dozíral. Koenig okamžitě přerušil Mišutkovi kontakty s Jiránkovou a Růžičkou a vyslal jej do Kyjova, kde měl zahájit spolupráci se štábním kapitánem Millerem. Na začátku května 1942 navštívil Mišutka v Kyjově Jana Zahradníka a představil se mu jako úředník povážské zbrojovky a současně jako člen ilegální organizace z Brna. Odvolal se na doporučení Zahradníkovi tchýně Jiránkové. Požádal Zahradníka, aby ho spojil se štábním kapitánem Josefem Millerem a ten Mišutkovu přání vyhověl. Miller Mišutku znali ze Slovenska, kde s ním před válkou sloužil u jednoho vojenského útvaru a proto neměl důvodu, aby mu nedůvěřoval. Ovšem o svém spojení s nadporučíkem Pechalem mu nic neřekl. Důvěra kapitána Millera v Mišutku se stále více upevňovala a Mišutka dojížděl k Millerovým stále častěji. Dva dny po atentátu na zastupujícího říšského protektora Reinharda Heydricha, 29. května 1942 se Mišutka znovu objevil v Kyjově a ubytoval se v hotelu. Při náhodné hotelové kontrole byl však protektorátními četníky zatčen a při prohlídce u něj byla nalezena pistole Frommer, kterou nosil na Remmerovo povolení. Mišutka byl předveden na okresní četnické velitelství v Kyjově, kde byla u něj nalezena legitimace Slovenské republiky, vystavená na jeho vlastní jméno. Neměl u sebe povolení na nošení zbraně ani potvrzení o pobytu a proto na příkaz okresního četnického velitele vrchního strážmistra Ferdinanda Pavláka byl předán venkovní úřadovně gestapa v Uherském Hradišti. Zde teprve přiznal, že je konfidentem brněnského gestapa a po dálnopisném dotazu hradišské služebny byl na Remmeru v zásah propuštěn. Ovšem jeho zbraň měla být zaslána kurýrem na brněnskou služebnu gestapa. O zatčení Mišutky se dověděli také kapitán Miller a Zahradník. O to větší překvapení pro ně bylo, když se na druhý den objevil Mišutka u kapitána Millera. Mišutka se Millerovi vymluvil, že jako Slovák zbraň nosit může a proto ho gestapo pustilo. Millerovi a Zahradníkovi se tato jeho argumentace příliš nelíbila a začali ho podezírat, že je konfident. Okamžitě s ním přerušili jakékoliv styky. V obavě před zatčením navrhl Miller Zahradníkovi, aby Mišutku odstranili. Bohužel k tomu už neměli příležitost, protože Remmer přikázal Koenigovi, aby Mišutku odvolal z Kyjova a více ho tam neposílal. Podle Remmera byli na Kyjovsku daleko úspěšnější ostatní agenti N-referátu, Viktor Ryšánek a Karel Paprskář. A Mišutkových služeb na Kyjovsku už nemělo být do budoucna využíváno, protože vyšetřování stejně již pokročilo tak daleko, že mělo dojít k velkému zatýkání nejbližších Pechalových spolupracovníků. Koenig Mišutku nakonec předal vrchnímu tajemníkovi Rimkusovi. Bohužel obavy kapitána Millera se naplnily. Na základě Mišutkova hlášení začalo v červnu 1942 zatýkání osob, s kterými se stýkal nebo o kterých věděl od kapitána Millera. V sobotu 13. června 1945 byl zatčen štábní kapitán Josef Miller se svou manželkou Anou, podplukovník letectva Karel Dimeš s manželkou Margitou a synem Karlem. Ve vlaku mezi Bohuslavicemi a Jestřabicemi byl 28. června 1942 zatčen Jan Zahradník dvěma úředníky gestapa z Brna. Oba důstojníci, kapitán Miller i podplukovník Dimeš, byli odsouzeni stanným soudem k trestu smrti a 1. července 1942 byli v Kounicových kolejích popraveni.
Anna Millerová zahynula později v koncentračním táboře v Osvětimi a manželka podplukovníka Dimeše byla vězněna až do konce války v koncentračním táboře Ravensbrück. Karel Dimeš mladší, který těsně před zatčením maturoval 6. června na kyjovském gymnáziu, byl uvězněn v koncentračním táboře Grossrosen. Z něho se již domů nikdy nevrátil. Jan Zahradník byl po zatčení konfrontován na brněnském gestapu s Rodolfem Mišutkou, kde poznal, že jde opravdu o konfidenta gestapa. Byl deportován do tábora v Osvětimi, kde se naštěstí dočkal konce války. Zatýkání postihlo také Zahradníkovi příbuzné v Brně Slatině. Pro spolupráci se štábním kapitánem Millerem byl zatčen Václav Jiránek se synem Vlastislavem. Zatčení neunikla ani Marie Jiránková, která byla odsouzena Stanným soudem v Brně k trestu smrti a 1. července byla v Kounicových kolejích zastřelena. Nadporučík Oldřich Pechal byl po svém zatčení převezen do Kounicových kolejí a umístěn v cele číslo 6A. Z této cely byl také pravidelně převážen k výslechům na brněnskou úřadovnu gestapa. O stavu, v jakém byl nadporučík Oldřich Pechal dopravován do Kounicových kolejí po výsleších na gestapu, vypověděl po osvobození jeho bývalý spoluvězeň František Hatoň. V roce 1942 byl do Kounicových kolejí převezen a na nosítkách do cely dopraven muž, který byl zbyt, úplně bez sebe a na pravém spánku měl velkou tržnou ránu. Museli jsme tehdy uvolnit celu číslo 6, která byla v přízemí, takže tam zůstala jenom postel. Tento muž byl spoután na rukou a nohy měl připoutány k lůžku. U lůžka stála stráž. Mně bylo nařízeno, abych i hned zavolal lékaře, kdyby s ním bylo zlé, protože gestapákům se jednalo o to, aby jej udrželi naživu. Věděl jsem, že se jmenuje Pechal, protože tam byla pozavírána celá rodina Pechalova a později mi to i sám řekl. Chtěl také nějaký jed nebo něco, aby se mohl oddělat. Podle poválečné výpovědi Františka Hatoně a Josefa Mrázka, topiče, údržbáře a strojníka z Kounicových kolejí, prosil parašutista Pechal, aby byla po válce informována veřejnost, kým byl zrazen. Řekl, že byl zrazen rotmistrem Ryšánkem, bývalým příslušníkem Československé armády, menší postavy, chybných očí, málo šilhavý. Nadporučík Pechal po zatčení odmítl vypovídat a gestapo muselo použít všech prostředků, včetně fyzického násilí, aby jej donutilo k výpovědi. Plných 12 dnů po zatčení Oldřich Pechal odolával brutálním výslechům na gestapo. A až teprve 14. června 1942 poprvé při výslechu vypovídal. První výslech, stejně jako další ve dnech 15., 16., 17. a 30. června 1942 a 16. září, kdy byl naposledy vyslýchán, vedl kriminální asistent Siegfried Pribyl na služebně gestapa v Brně. Nadporučík Oldřich Pechal, přestože byl nakonec donucen k výpovědi, neprozradil zdaleka vše, co věděl. Na řadu otázek odpověděl zamítavě a rovněž nezdělil jména dalších parašutistů. Celá jeho výpověď obsáhla necelých 9 stran strojopisu, přičemž jeho vlastní činnost na Kyjovsku byla vylíčena celkem na 3 stranách. Přestože Pechal zapíral, že by měl nějaké spolupracovníky, nakonec přece uvedl 4 jména. Cyril Žižlavský, Matěj Urban, štábní kapitán Miller a farář Kostiha. I přes velkou brutalitu výslechů se nepodařilo brněnským gestapákům Pechala zlomit. Nadále přemýšlel o možnosti útěku a čekal na příležitost. Ta se naskytla 16. června 1942, když se při předvádění k výslechu pokusil o útěk otevřeným oknem, ale byl zachycen nedaleko stojícími úředníky gestapa. Po dobytí kostela Karla Boromejského v Reslově ulici 18. června 1942, kde se ukrývalo 7 parašutistů pod velením nadporučíka pěchoty Adolfa Opálky, velitele výsadku Audistens, nechalo brněnské gestapo převést nadporučíka Oldřicha Pechala spolu s dalším parašutistou rotným Jindřichem Čoubkem do Prahy na identifikaci těl mrtvých parašutistů. Kriminální asistent Siegfried Pribyl, který je doprovázel do Prahy, po válce před vyšetřujícími orgány o této cestě vypověděl. V této době byl proveden atentát na Heydricha a pachatelé byli již mrtví, když přišel z Prahy od SD dálnopis, podle kterého jsme měli všechny u nás se nacházející parašutisty odvést do Prahy ke zjištění totožnosti mrtvých parašutistů z Bartolomějského kostela. Například z kriminálního rady Rémera,
Jsme-li s kriminálním komisařem Šmicem, ještě s jedním úředníkem a s oběma anglickými parašutisty Jindřichem Čoupkem a Oldřichem Pechalem do Prahy na služebnu gestapa a tam do anatomického ústavu. Bylo nám ukázáno v jedné místnosti nejprve Čoupkovi 6 nebo 7 mrtvol parašutistů, z nichž Čoupek poznal asi 2 nebo 3, kteří s ním byli v Anglii. Rovněž Pechal, který byl předveden, potvrdil Čoupkovou výpověď, že spolu byli někde v táboře v Anglii. Při tomto zjišťování nebyl nikdo z předvedených byt, nebo že by s nimi bylo nějak hrubě nakládáno. Ještě toto se dělo v přítomnosti českých zaměstnanců anatomického ústavu. Nebylo vůbec třeba s nimi špatně nakládat, ještě jména parašutistů byla i známa z výpovědi Gerika a Čurdy a bylo úplně zbytečné voziti Pechala a Čoupka do Prahy ke zjišťování mrtvol. Mimo to mrtvoly byly v takovém stavu, že šlo skutečně těžko zjišťovat. Jednak proto, že leželi ve vodě, měli obarvené vlasy a vousy, jejichž barva pouštěla do tváří, a kromě toho byly tak těžce poraněné, že nebylo možné rozeznat ani obličejů. Potom to byli dáni do věznice v Pečkově paláci v Praze a po nějaké chvíli jsme odjeli zpět do Brna. Nadporučík Pechal svou malou výpovědí úředníkům gestapa nijak nepomohl a už vůbec nemohl být použit pro zamýšlenou rádiovou protihru s Londýnem. Gestapo ho už nepotřebovalo. A tak nakonec staný soud v Brně odsoudil 30. června 1942 nadporučíka Oldřicha Pechala k trestu smrti. Trest měl být vykonán 22. září 1942 v koncentračním táboře Mauthausen. Tam byl dopraven spolu s rotným Jindřichem Čoupkem z výsadku Bajvouk. Jejich přepravy do koncentračního tábora Mauthausen a také popravy se účastnil opět příslušník brněnského gestapa Siegfried Pribyl, který po válce o posledních hodinách obou statečných vlastenců vypověděl. Oldřich Pechal a Jindřich Čoupek byli rovněž odsouzeni k trestu smrti a odvezeni do koncentračního tábora Mauthausen, kde byli popraveni. A sice Pechal oběšením a Čoupek zastřelením. Do Mauthausenu byli odvezeni v průvodu kriminálního rady Rémera, například RSHA, kriminálního tajemníka Schrettera, kriminálního vrchního tajemníka Mayrhofera a kriminálního tajemníka Trittnera. Na jméno šoféra si dnes již nevzpomínám. V jednom autě dělal šoféra zástupce Nelého vládní rada doktor Letov. Rémer mi řekl, že budou mít příležitost navštívit rodiče své ženy v Senftenbergu. Pechal je v jednom voze a Čoupek v druhém. V koncentračním táboře předal Rémer oba vězně a vyřídil vše v přijímací kanceláři. Pak jsme odešli do jedné dřevěné budovy, kde byla jídelna pro mužstvo a poddůstojníky, abychom tam poobědvali. Letov a Römer šli do místnosti určené pro vedoucí SS. Po jídle jsem šel do baráku, ve kterém byl holič a dal jsem se oholiti. Mezitím nehledali. SS-man mne vedl velkou branou do vlastního tábora, přes několik dvorů až na konec tábora. A tam stál Römer, Letov a ostatní kamarádi, jakož i vedoucí SS a menší oddíl SS s puškami. Pechal a Čoupek stáli opodál. I hned mě napadlo, že bude následovat poprava. Myslím, že byl nejprve Pechal popraven. Byl nějakým vězněm, asi 35-letým, dobře vypadajícím, odveden ke stolu, který stál od nás asi 50 metrů, na který se oba postavili. Vězeň vložil Pechalovi smyčku kolem krku. Sestoupil ze stolu a pohnul pedálem, takže deska stolu se převrátila dolů. Pechal byl oběšen. Hned na to byl Čoupek tímto vězněm přiveden blízko stolu a nastoupivší formace SS jej zastřelila. Myslím, že po 10 minutách byl Pechal vyňat ze smyčky a lékař konstatoval u obou popravených smrt. Nadporučík Oldřich Pechal byl za své zásluhy v boji za národní osvobození v letech nacistické poroby 1. prosince 1945 povýšen in memoriam na kapitána a štábního kapitána pěchoty s účinností od 28. října 1945 a 22. října 1945 byl vyznamenán Československým válečným křížem z roku 1939 in memoriam. Osud parašutisty nadporučíka Pechala stihl také celou jeho rodinu. Všichni Pechalovi příbuzní byli uvězněni v Kounicových kolejích. Zde se také Boženě Žižlavské narodilo dítě ženského pohlaví, které však 26. června 1942 zemřelo. 12. června byli Josef Pechal, Anna Pechalová, Klement Pechal, Božena Žižlavská, Jan Žižlavský a štábní strážmistr policie František Hložek odsouzeni staným soudem k trestu smrti
a ještě téhož dne byli všichni v 17 hodin 30 minut zastřeleni. Svědkem tragického konce rodiny Pechalovy se stal Josef Mrázek z Otrokovic. Od roku 1926 zaměstnaný jako topič a údržbář v Kounicových kolejích, který později k popravě rodiny Pechalovy vypověděl. V dubnu v roce 1942 byli dodáni jako vězni do Kounicových kolejí František Hložek, štábní strážmistr policie v Otrokovicích, Anna Hlošková, provdaná Pechalová, Josef Pechal, hajný ve Vřesovicích, Božena Pechalová, provdaná Žižlavská, Jan Žižlavský z Řesovic, rolník a řezník, kteří byli určitě v 6 hodin 30 minut večer popraveni. Přesně tak, jak to hlásilo rádio a jak o tom psali noviny. Večer před popravou byli tito všichni odsouzení shromážděni v jedné místnosti a hodinu se loučili před popravou. Nejhůř to nesla paní Pechalová. Jediný, kdo přežil nacistické běsnění, byly dvě děti sestry nadporučíka Oldřicha Pechala, Boženy Žižlavské, rozené Pechalové. 10letý Milan a 4letá Jiřina. Ještě předtím, než zahájilo brněnské gestapo velké zatýkání na Kyjovsku, uvažoval kriminální rada Hugo Rémer, podle poválečné výpovědi Zigfrida Pribila, o provedení odvetného opatření proti obci Ždánice. Tato tajná říšská věc měla být moravskou obdobou Lidic. Hugo Rémer totiž po rozhovoru se svým nadřízeným vládním radou Wilhelmem Nélem měl v úmyslu na hlavní úřad říšské bezpečnosti v Berlíně zaslat ke schválení návrh na vypálení obce Ždánice a zastřelení dospělého obyvatelstva, podobně jako se to stalo v Lidicích. Nakonec z celé odvetné akce proti Ždánicím z neznámých důvodů sešlo. V neděli 21. června 1942 zahájili kriminální zaměstnanci Šetke, Dyk a Prudký velké zatýkání na Kyjovsku, při kterém byli zatčeni Matěj a Antonie Urbanovi a jejich děti Zdenka, Blahoslav a Miroslav, kteří však byli po měsíci věznění propuštěni. Byl rovněž zatčen třetí syn Urbanových, doktor Rostislav Urban ze Slavičína. Vězněný pak až do konce války v koncentračním táboře Mauthausen. Ve Ždánicích byli zatčeni farář Václav Kostiha, kaplan Voneš a posluhovačka Josefa Kubatíková. Všichni byli dopraveni na úřadovnu gestapa v Uherském Hradišti, kde proběhly první výslechy vedené vládním radou Nélem a vedoucím zpravodajského referátu kriminálním komisařem Taudem. Během výslechu na gestapu v Uherském Hradišti se zvláště statečně choval páter Kostiha, který všechna obvinění bral na sebe. Gestapákům tvrdil, že nadporučíka Pechala a Cyrila Žižlavského ukrýval ze zištných důvodů bez vědomí mladého kaplana Voneše a služebné Kubatíkové. Bohužel tento statečný postoj pátera Kostihy nezachránil kaplana Voneše ani služebnou Kubatíkovou před jejich tragickým osudem. Po ukončení výslechu v Uherském Hradišti byli dopraveni do Kounicových kolejí, kde byli oba duchovní na základě rozsudku staného soudu 1. července 1942 popraveni. Služebná Kubatíková byla uvězněna v koncentračním táboře v Osvětimi, kde se podle svědectví chovala velmi statečně a mimo jiné prohlásila, že nic nepoví, i kdyby z ní kůži po řemínkách stahovali. S Osvětimi domů se již nevrátila. Právě na Ždánické faře zaznamenalo brněnské gestapo jeden výrazný neúspěch. Brněnské úředníky gestapa velmi rozlítilo, že jim během prohledávání Ždánické fary utekla hospodyně Hedvika Hanzelková. Ta totiž využila nepozornosti brněnských gestapáků a v příhodném okamžiku se jí podařilo vyklouznout z fary, aniž si toho někdo z přítomných gestapáků všiml. Hanzelková celou neděli 21. června 1942 se ukrývala v místě zvaném Šraňky. Část cesty šla potokem, aby policejní psi ztratili stopu. Dále se ukrývala v obilí, na Vršavách, Habrůvkách, Habrových od Palánků po Bučovskou silnici. Přestože po ní gestapo intenzivně pátralo a do pátrání zapojilo také okolní četnické stanice a lesní personál, jako by se po ní slehla zem. Vrátila se zpět do Ždánic až za tmy a obrátila se na neteř služebné ze Ždánické fary Kubatíkové paní Otilii Knapilovou, která příležitostně posluhovala na Ždánické faře a také v rodině komenického mistra Františka Rosulka. U toho nakonec Knapilová pro Hanzelkovou nalezla úkryt. Ve Včelíně, ve sklepě a na půdě domu komenického mistra se Hanzelková ukrývala celkem 14 dnů. Rosulkovi sousedé začali ovšem brzo tušit, že komenický mistr někoho u sebe skrývá. Proto se Knapilová rozhodla co nejdříve Hanzelkovou přemístit na jiné místo. Nejdříve pro ně opatřila úklid v domě Ferdinanda Krátkého u Chládkova mlýna a po krátké době ji Knapilová odvedla do svého domu do Lovčic.
U rodiny domkaře Jakuba Knapila se pak Hanzelková ukrývala až do konce války. A díky Knapilové, jako jedna z mála ze všech spolupracovníků nadporučíka Oldřicha Pechala, se dožila konce války. Po zmizení Hanzelkové se o ní začaly šířit různé legendy. Podle zaručených zpráv údajně zešílela a byla nalezena úplně vysílená. Podle další verze šířené po okolí se údajně oběsila, protože byla konfidentkou gestapa a oba kněze zradila a její zmizení bylo předem smluveno. O to větší překvapení pro všechny bylo, když se z ničeho nic objevila živá a zdravá v neděli 29. dubna 1945 v Lovčících na bohoslužbách konaných po odchodu rumunských vojsk. Po osvobození pracovala Hanzelková nejdříve jako učitelka v mateřské škole ve Ždánicích. V dubnu 1947 odešla do Moravské Ostravy, kde pracovala jako pomocná sestra v lékařské ordinaci doktora Oderského, který byl přítelem popraveného faráře Kostihy. Bohužel velmi tragický byl osud Otýlie Knapilové. Velké nervové vypětí a stres způsobený okupačními hrůzami se nakonec podepsal na jejím zdravotním stavu. Byla s tyfovým onemocněním hospitalizována v zemské nemocnici v Brně, kde bohužel 28. srpna 1945 zemřela. Statečná vlastenka pak za velké účasti místního obyvatelstva byla pohřbena v Lovčicích 2. září 1945. Při dalším zatýkání 22. června 1942 padly do rukou brněnského gestapa Emil Cejp, doktor Vladimír Dunděra s manželkou, Karel Weizenbauer, Hermína Štěpánková, Otýlie Štěpánková, učitel Karel Semrád s manželkou Marií. Staným soudem v Brně byli všichni odsouzeni k trestu smrti a 1. července 1942 zastřeleni v Kounicových kolejích Emil Cejp, Matěj Urban, Vladimír Dunděra, Gabriela Dunděrová, Antonie Urbanová, Václav Kostiha, František Voneš, Hermína Štěpánková, Karel Weizenbauer a Karel Semrád s manželkou. V Koryčanech byli 21. června 1942 zatčeni štábní strážmistr Mašek a vrchní strážmistr Pospíšil. Mašek byl z vazby v Brně pod Kaštany propuštěn 31. července 1942 na svobodu. Strážmistr Josef Pospíšil byl i se svou manželkou odsouzen staným soudem k trestu smrti a 1. července 1942 byli oba popraveni v Kounicových kolejích. Přestože gestapo dopadlo většinu Pechalových spolupracovníků, unikal jim stále ještě učitel Cyril Žižlavský. Ten opustil svůj úkryt na faře ve Ždánicích až 15. června 1942 a přešel do úkrytu v Nechvalíně, kde ho ukrýval bratr ždánského faráře Václava Kostihy, František Kostiha. Dlouho se u něho nezdržel a Antonín Malý jej odvedl znovu do Kyjova, kde se o něj opět starali Matěj Urban s Emilem Cejpem. Cyrilovi Žižlavskému se podařilo jen zázrakem uniknout zatýkání 21. a 22. června. Musel rychle opustit Kyjov a pokusil se vyhledat úkryt u manželů Františka a Marie Janouškových v Žeravicích v čísle popisném 258. Na konci září 1942 předal František Janoušek Jindřichu Traudyšovi dopis, v němž ho Cyril Žižlavský prosil o opatření falešných dokladů. Traudyš pak oznámil přes Janouška Cyrilovi Žižlavskému, že mu opatří doklady pomocí člena moravského zemského vedení KSČ Vojtěcha Krejčíře, který v tu dobu žil ilegálně ve Vřesovicích. Na počátku prosince 1942 opustil Žižlavský svůj úkryt u Janoušků v Žeravicích, u kterých žil od počátku července, a přešel k Jindřichovi Traudyšovi do Koryčan, do čísla popisného 423, kde čekal na obstarání falešných dokladů. Žižlavský však nakonec žádné doklady od Krejčíře nedostal a vrátil se zpět k Janouškům do Žeravic. Pobyt u Janouškových trval více než půl roku a tak dlouhá doba na jednom místě zvyšovala nebezpečí odhalení. Proto se počátkem ledna 1943 Žižlavský přemístil od Janoušků k jejich příteli železničáři Janu Kubíkovi, bydlícím rovněž v téže obci. Jeho pobyt skončil 27. února 1943, kdy ho Jindřich Traudyš odvedl do nového ukrytu u Ondřeje Hubra v Mouchnicích. Bohužel v tu dobu se o Traudyšovi dovědělo také brněnské gestapo. V prosinci 1942 se proti komunistickému referátu 2A brněnské řídící úřadovny gestapa podařilo zatknout pomocí konfidenta Cvíře, evidovaného jako MO-108, krajského funkcionáře KSČ Vojtěcha Krejčíře. Ten se během výslechu zmínil také o Jindřichu Traudyšovi a o dokladech, které měl opatřit pro Žižlavského. Brněnské gestapo zaslalo svým kolegům do Zlína dálnopisem zprávu o celé záležitosti. Zlínské gestapo 5. března 1943 zajelo do Koryčan
a v domě číslo popisné 423 zatklo Jindřicha Traudyše. Dlouho zapíral, ale po konfrontaci s Vojtěchem Krejčířem nakonec gestapu prozradil, kde se Žižlavský ukrývá. Ještě 5. března 1943 odjelo 15 příslušníků z línského gestapa do Mouchnic a cestou přibrali ještě dva četníky z četnické stanice v Brankovicích a spolu s nimi obklíčili dům Ondřeje Hubra. Žižlavský se chtěl pokusit o útěk, ale když viděl, že celý dům je obklíčen, rozhodl se dobrovolně ukončit život a zastřelil se. Zlínské gestapo pak zahájilo zatýkání všech spolupracovníků Cyrila Žižlavského. Z výpovědi Jindřicha Traudyše se gestapáci dověděli o všech spolupracovnících Cyrila Žižlavského ze Žeravic a 30. března 1943 zatklo manžele Janouškovi a Kubíkovi. Byli zatčeni rovněž rodiče Františka Janouška, Karel a Františka Janouškovi spolu se synem Karlem a dcerou Ludmilou. 14. října 1943 byli v Kounicových kolejích zastřeleni Ondřej Hubr, František a Marie Janouškovi, manželé Kubíkovi a Jindřich Traudyš. Karel Janoušek zemřel 14. října 1944 následkem útrap prožitých ve vězeních v Brně, Grosterlitz a v Brandenburgu u Berlína, odkud se vrátil 1. září 1944. Jeho manželka Františka zahynula 8. března 1945 v Ravensbrücku. Františka Janoušková byla poslední obětí v celé velké pátrací a likvidační akci, kterou gestapo zahájilo proti nadporučíku Oldřichu Pechalovi a jeho nejbližšímu spolupracovníku Cyrilu Žižlavskému. Během velkého zatýkání padlo do rukou gestapa celkem 46 osob, které nějakým způsobem pomohly Pechalovi nebo Žižlavskému. Z nich 33 bylo popraveno nebo zahynulo v koncentračních táborech a káznicích. Případ nadporučíka Oldřicha Pechala a jeho spolupracovníků byl největším zatýkáním na Kyjovsku během druhého staného práva a během nacistické okupace vůbec. Bezpříkladné statečné chování nadporučíka Oldřicha Pechala a všech jeho spolupracovníků si zaslouží obdiv, i když se mu nepodařilo splnit úkol, s kterým byl vysazen ve své vlasti. Protivník, s kterým se setkal na našem území, byl příliš silný a zkušený a nové metody, které gestapo při pátrání používalo, možnost delšího působení v ilegalitě značně snižovalo. Jako velmi účinnou zbraň gestapo s oblibou používalo metodu kolektivní odpovědnosti všech příbuzných, takzvaný Sippenhaft, a následné zveřejnění exemplárního potrestání mělo výrazný zastrašující účinek. To bylo například použito v případě celé rodiny Pechalovi. Vytváření konfidentských sítí a falešných odbojových skupin dalo gestapu do rukou nesmírně účinnou zbraň, na kterou odboj nebyl připraven a nebylo možné, aby někdo, kdo byl polapen do této sítě, z ní unikl. Tato konfidentská síť se stala také osudnou pro parašutistu nadporučíka Oldřicha Pechala a jeho spolupracovníky. A jak ukázal další vývoj, domácí odboj se proti této nové zbrani nikdy nedokázal zcela účinně postavit.